Mým potěšením je tady dneska představit a přivítat paní ředitelku Aničku Paskovou, která vede odbor strategií na Ministerstvu životního prostředí a ta bude mít úvodní přednášku na téma zelené dohody. Tak já děkuji, dobré ráno všem. Jsem ráda, že tady jménem Ministerstva životního prostředí můžu zahájit druhý den konference naší rezortní a mému srdci nejmilejší agentury, informační agentury životního prostředí, a to nejen proto, že máme provázané agendy. Můj příspěvek dneska je vlastně úvodní a bude na téma udržitelného rozvoje, spíše nežli zelené dohody. Nicméně, když jsem viděla dnešní dvě sekce, které nesou téma jak udržitelného rozvoje, tak evropské zelené dohody, tak mě zaujal právě nadpis té první sekce, že udržitelný rozvoj není pouze jeden. To je určitě pravda. Jsou různé způsoby, jak můžeme se k udržitelnému rozvoji, jeho cílům a přiblížit. A záměrně říkám přiblížit, ale to, co je jasné, je, že planeta je pouze jedna. A když bychom všichni žili tak, jako lidé ve vyspělých světech, včetně České republiky, potřebovali bychom planety 4. A já na úvod svých přednášek někdy ráda dávám den, kdy jsme vyčerpali limity naší planety, takzvaný Earth Overshoot Date. A nevím, jestli víte, na který den globální tento den připadl. Typne si někdo z vás? 12. červen, jsi blízko, bylo to lepší. 29. červenec. 29. červenec, je pravda, že k tomu pomohl trochu covid, že se to datum posunulo. Nicméně, když se koukneme na Českou republiku, tak my jsme vlastně, tak jak jsme žili, vyčerpali naše limity naší stopou už 17. dubna, promiňte. Je to vlastně stejný den jako Rusko například. Tudíž je nutné tohleto mít na paměti, že jak udržitelný rozvoj není jeden, tak ani země se nechovají stejně a je zde určitá odpovědnost, jak v vyspělých zemích, a o tom budu mluvit dále. To, co máme jedno pro další dekádu, ještě jsou cíle udržitelného rozvoje. Všichni z vás jistě znáte 17 cílů přijatých v roce 2015, které jsme transponovali do našeho národního strategického rámce Česká republika 2030 už v roce 2017. V mezidobí jsme samozřejmě přijali další implementační materiál, tak abychom lépe naplňovali cíle České republiky 2030. A v mezidobí jsme také již pro mě vyhodnotili, jak naplňujeme cíle udržitelného rozvoje, jak ty globální, tak i ty národní. Zde na tomto slajdu vidíte, jak se nám dařilo naplňovat jednotlivé cíle udržitelného rozvoje, ty globální. A nevedeme se zas tak špatně. A 8 cílů zde jsme zhodnotili, že zde máme jasný progres. A u 8 to není úplně dobré, nicméně se snažíme. A pak zde zbývá jeden cíl, kde opravdu nelze konstatovat žádný pozitivní vývoj, a to je cíl 5, rovnost žen a mužů. Co vlastně stojí za tímto výsledkem? My jsme naše analýzy dělali na datech ještě předcovidových, na druhou stranu v letošním roce v rámci dobrovolného přezkumu dosahování cílů udržitelného rozvoje před OSN jsme se snažili tyto data aktualizovat, o ta nejnovější, která byla k dispozici, která by nám pomohla nastínit zrcadlo tomu, jak covid dopadl vlastně na Českou republiku a vizaví dosahování cílů udržitelného rozvoje. Je jasné, že tento výsledek byl dosažen tím, že jsme měli dlouhodobý a dynamický hospodářský růst, nízkou míru nezaměstnanosti, ta vlastně přetrvala i přes covid. Máme jako Česká republika robustní sociální systém a fungující instituce právního státu. Některé ale dlouhodobé slabiny se ukazují a přetrvávají, například nedostatečné ex ante hodnocení při přijímání rozhodnutí, rezortismus.
také zde máme silnou závislost, dosud silnou závislost na tradičních zpracovatelských odvětvích a nižší vlastně zastoupení moderních a inovativních technologií. To, co nám COVID ukázal, je například v oblasti zdravotnictví a sociálního systému, že tento systém dokázal ustát tento tlak. Na druhou stranu víme, že do budoucna budou na něj tlaky ještě vyšší a ta výzva se bude zvyšovat. A to heslo a nenechat nikoho pozadu, leave no one behind, bude velmi, velmi aktuální a bude velmi náročné ho ze strany státu zajistit. Důležité je si říct, že třeba například školský systém, který při první vlně koronaviru ukázal tu digitální prohlubeň, kdy vlastně 250 tisíc žáků bylo mimo školský systém, tak během druhé vlny se tento problém podařilo stáhnout, to je jednu pětinu. Pravda, 50 tisíc žáků je stále velké číslo, ale ukazuje nám to, že systém školský vzdělávací je schopen se rychle, relativně rychle adaptovat. Tak, kde máme samozřejmě další výzvy, které před námi stojí, jsou SDG 13, klimatická opatření, kde stále zde máme přetrvávající vysokou náročnost emisní našeho průmyslu a snižování emisí skleníkových plynů v posledních letech velmi, velmi stagnuje. Tak, mluvila jsem o úrovni OSN, cíle udržitelného rozvoje, mluvila jsem o národní strategii Česká republika 2030 a určitě je nutné tedy zmínit, že tím důležitým hybatelem je právě ta evropská úroveň, jak už globální, tak na naší národní úrovni. Evropská zelená dohoda, už je tady s námi nějaký ten pátek, byla na sklonku roku 2019 uveřejněna. To, co se zdálo jako shrnutí různých iniciativ, kde jsme se pouze domnívali, co Evropská komise zamýšlí a jak vlastně ty legislativní úpravy budou vypadat, případně ty konkrétní cíle, které budou navrženy, tak v tuto chvíli vlastně již skoro všechny iniciativy byly publikovány. Mezi nimi strategie biodiverzity, z farmy na vidličku, udržitelná strategie k udržitelné inteligentní mobility, Zero Pollution Action Plan, nulové znečištění a hlavně balíček Fit for 55. Tento balíček byl publikován v červnu letošního roku a je to návrh 13 legislativních opatření. A to, jak se nám podaří dosahovat cílů udržitelného rozvoje a obecně se přiblížit, bude záviset i na to, jak budeme schopni transponovat a vlastně vyjednat veškeré navrhované legislativní změny v rámci balíčku Fit for 55. Je to i sociální otázka, protože samozřejmě budou zakládané vyšší nároky v rámci rozšíření, zejména rozšíření systému obchodování s emisními povolenkami na dopravu a domy, respektive bytový sektor, tak to sebou ponese vyšší náklady. Zároveň samozřejmě si Evropa, členské státy, Evropská komise uvědomují, že nechceme další žluté vesty v dalších členských státech, proto k tomuto balíčku připojuji i sociální klimatický plán. Jeho záměrem je, aby členské státy právě kompenzovaly ty vyšší náklady. My jako Česká republika tyto návrhy máme čerstvě na stole. Vyjednávají se rámcové pozice na úrovni vlády. Ty jsou nadraftovány, ale budou schváleny až po volbách novou vládu. Takže prosím, určitě v rámci předvolební debaty sledujte, jaký bude vývoj. A užijte si dnešní konferenci, kde vás v následujících debatách určitě jednotliví speakři a prezentující a více a seznámí s jednotlivými tématy, nejen environmentálními, ale třeba i genderovými a aspekty udržitelného rozvoje a Evropské zelené dohody. Takže přeji vám krásný den za Ministerstvo životního prostředí, užijte si ho a návazný i hezký víkend.
Velice děkujeme, paní ředitelce Poskové, za úvodní slovo. A nyní mi dovolte, abych zahájila dnešní dopolední sekci. O jejíž názvu už jste tady slyšeli, konec konců si ho můžete i přečíst. Včera večer, v rámci společenského večera, jsme tady měli takovou neformální debatu na téma právě názvu této sekce. A polemizovali jsme o tom, zda ten udržitelný rozvoj je jeden, nebo není jeden. A že o udržitelném rozvoji bychom se měli shodnout na tom, co to je, a neměli bychom se tříštit. To, co chceme říct názvem této sekce, je, že ano, základní principy a rámec je rozhodně stejný, ale pro každého z nás ta cesta k udržitelnému rozvoji může znamenat něco trochu jiného. Určitě pro malou vesnici někde v horách, které hrozí vylidnění, bude výraz udržitelný rozvoj znamenat třeba to, aby ještě byla. Za 20, za 30, za 50 let. Pro velké milionové město nebo nějaké městečko, které čelí suburbanizaci, to může být naopak. Udržitelný rozvoj může znamenat třeba jenom po nějakou omezenou dobu se nerozrůstat a nějakým způsobem stabilizovat svoji infrastrukturu a tak dále. A takhle bychom mohli dále pokračovat. Tak se pojďme dnes dopoledne podívat na některé aspekty toho, jak naše města, naše sídla vlastně řeší jednotlivé aspekty udržitelného rozvoje a pojďme o nich chvíli diskutovat. A započníme trošku takovou filozofickou úvahou našeho kolegy, pana Lukáše Pokorného, kterého tímto zvu k debatě. Vy samozřejmě máte příležitost pomocí Mentimetru na pana Pokorného dotazy pokládat a samozřejmě, když nebudete chtít pokládat, můžete třeba ty již položené ohodnotit a zvýšit tak pravděpodobnost, že pan Lukáš odpoví. Takže já děkuju a máte slovo. Děkuji mnohokrát za přivítání. Prosím. Dámy a pánové, můj dnešní příspěvek, jak vidíte, se jmenuje Věda jako hýbatel v 21. století. Já jsem ho pojal spíš jako načrtnutí tezí, než jako hloubkový příspěvek o tom, kam směřujeme, takže spíš to budou otázky a několik málo odpovědí. Já jsem Lukáš Pokorný, působím na Centru pro analýzu toxických látek v životním prostředí, zkrátka Recetox, Masarykova univerzita v Brně. V dnešní přednášce na úvod velice krátce představím Zelenou dohodu pro Evropu, její hlavní cíle a nástroje. Pak se dotknu Horizon Europe Missions, což je takový jeden z inovativních prvků rámcového programu pro výzkum Evropské unie, který navrhla Mariana Mazzucato. Možná jste už někteří slyšeli o Mariane Mazzucato, poměrně známá italsko-americká ekonomka, která se zabývá efektivitou veřejné správy a napsala například knihu The Entrepreneurial State, Debunking Public versus Private Sector Myths. To je knížka, která se zastává veřejné správy a pléduje za to, aby veřejná správa měla větší úlohu v utváření těch řešení našich největších problémů, kterým čelíme. V poslední části se zkusím zaměřit na tu otázku, zda věda pořád hýbe společností ve 21. století. Řeknu něco o konceptu vědeckého hrdiny, jak ho představil Roger Highfield, což je ředitel skupiny vědeckého muzea v Londýně, dlouholetý korespondent magazínu Daily Telegraph a propagátor vědy a velký fanoušek vědy. A nakonec uvedl takový příklad dobré praxe na knižce Rachel Carsonové Silent Spring. Ukážu, jak taková směs emocí, faktů a zápalu pro věc může měnit srdce a mysli, jak se říká v angličtině. Zelená dohoda pro Evropu, velice rychle už Anička tu o tom něco říkala. Hlavní cíle klimatická neutralita EU do roku 2050, decoupling ekonomického růstu od poškozování životního prostředí. Já ten dokument zmiňuji tady hlavně, protože je to příklad, jakým způsobem se dají vědecké poznatky představit do praxe. Ten report, která ta strategie se zakládá na nejnovějších poznatcích, nejnovějších informací renomovaných panelů vědeckých, jako je třeba IPCC
IPCC pro změnu klimatu nebo IPBES pro biodiverzitu, ale samozřejmě nevynechává ani vstup Evropské agentury životního prostředí, té mateřské vědecké instituce, která poskytuje Evropské unii to vědecké palivo, bych řekl. Takže ten report o stavu životního prostředí v Evropské unii a výhled na další léta z roku 2020 tam je také velmi obsažen. O těch jednotlivých aspektech už se slyšeli na pravé straně, co by zelená dohoda pro Evropu nám měla přinést. Zdravější potraviny from farm to fork. Ta strategie, která to zastřešuje, více důraz na elektromobilitu, důraz na méně pesticidů a hnojiv na zdravější životní prostředí. U těch Horizon Europe Missions, slyšel někdo o Horizon Europe Missions? Jestli můžu se zeptat, ať zvednu ruku. Dva, tři. Vidíte úplně, je to jeden z těch inovativních prvků právě toho rámce Horizon Europe, ale vlastně spadá i do oblasti té zelené dohody pro Evropu, protože pokrývá základní oblasti, které ukážu za chvilku. Jak jsem říkal, je to koncept Mariano Mazzucato, která říká, že pokud se neučíme jasně definované cíle, ohraničené v čase a se zapojením veřejnosti a s podporou veřejnosti, tak budeme v tom překladu těch vědeckých poznatků do praxe selhávat a ten impact vědecký bude nižší, protože nebudeme mít jasné cíle. Ona je přesvědčená, že pokud soukromý sektor uvidí, že veřejná správa má jasnou vizi na další 20 let, tak z toho pohledu ekonomiky, která ví, že například i na burze se obchodují akcie podle toho, jaký je výhled na dalších několik let, nebo minimálně na další měsíce, tak říká, že pokud soukromý sektor neuvidí, že veřejný sektor ty šance pokrývá a bude je do budoucna dále držet jako prioritu, tak ty investice tam prostě nepoplnou. Takže ona je přesvědčená, že my se jako cíl jasně ohraničený, definovaný s tou cestou kupředu. Byla to poradkyně Evropské komise pro tyhle otázky a tu knížku, nebo respektive tu publikaci 70-stránkovou doporučuji, je to inspirativní určitě věc a její knížky taktéž. Tady jenom rychle zhrnutí, co Horizon Europe Missions, jaké mají být. Musí být odvážná, inspirativní a hlavně společensky relevantní, musí táhnout, musí mít podporu veřejnosti, aby vůbec mohly být úspěšné. Musí být jasně zaměřené, měřitelné a časově ohraničené, ambiciozní, ale realistické, intersektorální, zahrnující stakeholdery a různé sektory a také v neposlední řadě podpora veřejnosti a vstupy veřejnosti právě v týče těch řešení. A tady přicházím vlastně k tomu konceptu toho vědeckého hrdiny, respektive hrdiny jako takového, protože ona, Mariana Mazzucato, vychází, jak možná jste z toho obrázku vzadu pochopili, z mise Apollo 11 a uvádí jako jednu z těch nejdůležitějších misí, kterou kdy lidstvo dotáhlo ke konci. Uvádí jako příklad právě mise, která byla odvážná a inspirativní, byla jasně zaměřená, měřitelná, časově ohraničená, byla ambiciozní, ale realistická, interdisciplinární, přinesla internet, přinesla inovace v oblasti výživy, v oblasti materiálu, takže to je mise, kterou ona je přesvědčená, že bychom se měli inspirovat. Ale zároveň říká, a v tomhle cituje Richard Van Helsena, který napsal v roce 1977 knížku The Moon and the Ghetto, doporučuji určitě to přečtení, je to vlastně zamyšlení nad tím, jestli náhodou ty technologické mise jako takové, a ať jsou náročné, jak jsou, nejsou daleko lehčí, než například vymítit chudobu v getech. A to říká i Mariana Mazzucato, která právě vyžaduje po politicích, aby byli daleko aktivnější v tom naplňování těch jejich vizí a aby spolupracovali mezi sektory, aby se nezabarikádovali za těmi svými hradbami svých úřadů. Tady vidíte konečně ty mise. Je to mise na přizpůsobení se změnou klimatu, 3 miliony zachráněných životů, nové léky na rakovinu,
mise za záchranu našich oceánů a vod, mise za klimaticky neutrální města do roku 2030 a mise za zdravou půdu. To je třeba jedna z oblastí, která v Evropské unii dlouhodobě není pokrytá. Některé státy volají po legislativě, ale od roku 2007 nebo 2008, kdy ta legislativa byla zablokována, tak od té doby se vlastně nic ještě nestalo. Probíhají diskuze, ale stále ta oblast není pokrytá legislativou a můžeme to vidět širokou sebe, ta půda trpí. A teď se dostávám k tomu konceptu hrdiny, vědeckého hrdiny nějakého člověka, osobnosti, který, nebo která by propůjčovala těm misím tvář a váhu své osobnosti a vlastně váhu těch svých úspěchů. Evropská komise původně, když jsem to sledoval, tak měla za cíl těm jednotlivým misím propůjčit tváře renomovaných osobností, ale od toho ustoupila. Neříkám, že toto nejsou hrdinové, ale jsou to spíš hrdinové aparátu Evropské komise, takže ne úplně to, co bychom chtěli vidět. Takže v tomhle zůstaly evropské mise Horizon Missions někde na půl cesty. Protože nejenom podle Mariany Mazzucatoa, ale i podle toho konceptu a podle toho, jak vnímáme svět dokola, tak potřebujeme lidi, kteří budou stát za jednotlivými oblastmi a budou se za to být, laicky řečeno. A já musím přiznat, že když jsem pročítal ten dokument a zamýšlel jsem se nad těmi misemi, nad tím, co vlastně Mariana Mazzucato říká, tak jsem si na jedné straně uvědomil, že to je moc pěkná vize a na druhé straně mi připadlo, že to je takový budíček, takový wake-up call. A začal jsem se tím tématem trošku víc zabývat a narazil jsem na skvělou knížku, čeho bychom se měli obávat. Je to knížka, která je to kompendium názorů více než 150 vědců, myslitelů, intelektuálů, někdy i kontroverzních, jako třeba Erik Weinstein, možná jste jim slyšeli, ale je to každopádně knížka, která předestírá to, čeho bychom se měli obávat a čeho se obávají vědci. A až nápadně často tam byla zmiňovaná věda a nějaká krize, kterou věda prochází. Krize dopadu, krize vlivu ve společnosti, například Barbara Strauch, dlouholetá editorka New York Times Magazine, dokládala, jak radikálně během posledních 10 let mizí prostor a novináři v vědeckých rubrikách nejvýznamnějších časopisů. Zmiňovaný Erik Weinstein, který je spojený s jednou aférou, ale spíše já jsem na něho narazil v souvislosti s jeho kritikou, radikální kritikou excelence ve vědě. On říká, že těch 16 indikátorů, které pro excelenci ve vědě existují, takže vědce svazují natolik, že tam není, už vlastně na těch veřejných univerzitách není prostor pro žádné genie a žádné přelomové objevy. A právě tihle nekonformní vědci, kteří nezapadají do těch excelentních šablon, tak se přesouvají do soukromých vědeckých společností a soukromých think tanků a různých společností, které pak využívají ten jejich potenciál a vlastně porážejí tu veřejnou sféru, tu veřejnou vědu jako takovou. A konečně je to Roger Highfield. Já už jsem zmiňoval ředitel skupiny vědeckého muzea v Londýně. To je člověk, který dlouho se věnoval popularizaci vědy a vypracoval koncept vědeckého hrdiny, kterému se budu věnovat za chvilku. A já jsem samozřejmě tohle názory se snažil nějakým způsobem skorigovat s informacemi dostupnými o vědě. A vlastně přišel jsem, nebo pro mě osobně, já nejsem vědec, tak to byl docela nový svět, tak jsem vlastně zjistil, že na světě existuje 30 tisíc vědeckých časopisů a je publikováno 2 miliony vědeckých článků ročně, což je nepředstavitelné množství informací, které samozřejmě je potřeba nějakým způsobem vstřebat. A kolega Martin Scheringer z Masarykovy univerzity a z univerzity v Zürichu, který se věnuje tomuhle tématu právě vůbec schopnosti a možnosti přenášet vědecké poznatky do praxe, tak tvrdí, že ta zpětná vazba mezi vědci a společnosti a politiky funguje málo nebo nefunguje vůbec. Ti vědci proto, jak jsou vytížení, nedokážou nebo nemůžou jednoduše své poznatky komunikovat srozumitelným jazykem a dostávat zpětnou vazbu a korekci od politiků a společnosti, jestli ten jejich výzkum je relevantní. Já potom se v závěru dostanu k jeho návrhu. Já už jsem se zmiňoval excelence ve vědě, už jsem popisoval vytlačování genů na okraji, je to jeden z názorů, ale určitě pro mě osobně zajímavý. A souvisí s tím paradigmatem, které já osobně jsem slyšel teprve nedávno, publish or perish,
je to vlastně paradigma, které popisovala kolegyně, když jsme měli regionální konzultaci k našemu projektu, který má přijít s novými oblastmi výzkumnými pro Evropskou unii do roku 2030, takzvaná HERA, Health and Environment Research Agenda. A vlastně ty věci, které jsme se bavili, tak kritizovali ten neuvěřitelný tlak, nebo ten velký tlak na to, aby publikovali neustále, aby v tom žebříčku akademickém stoupali výš a vlastně není prostor vůbec ničemu dalšímu. Takže to vychází zase z nějaké empirické zkušenosti, z konzultace s těmi vědci, kteří si stěžovali, že nemají prostor na to, aby nějakým způsobem svou vědu mohli publikovat, popularizovat, psát knížky, které jsou přístupné jazykem veřejnosti a vůbec se stala do toho, aby ten jejich výzkum měl opravdu impact, protože pokud ten článek skončí někde hluboko v databázi, tak je otázka, jaký ten impact vůbec toho článku je. Roger Highfield, jenom ve zkratce, posledních 7 minut. Jo, jasně. Já to jenom zkrátím. On říká, že vlastně vrací do diskuze to zjištění, které bylo potvrzeno několika vědeckými výzkumy, že lidé vnímají svět skrze příběhy. Že odlišně oddělená fakta nelze považovat za něco, co bude efektivní při vzdělávání a vůbec přenášení informací, a říká, vyprávějte příběhy, protože bez nich věda bude upadat dál do bezvýznamnosti, a kritizuje vlastně také ten tlak na to, aby vědci publikovali a aby se snažili o největší impact a největší publikační činnost. Pracuje s emocemi a tady přicházím k tomu příkladu dobré praxe. Já určitě znáte knížku Silent Spring, nebo jste minimálně od ní slyšeli. Je to knížka, která vyšla v roce 1962, napsala ji Rachel Carsonová. A je to knížka, která vzbudila v té době velmi silné reakce, jak negativní, tak pozitivní. Vidíte, že tehdy Time, když napsal recenzi, tak ji označil za emocionální, nepřesný výjev, který je historicky overemphatic, české slovo neznám, omlouvám se. A z zemědělské lobby přišla ještě radikálnější reakce, protože Rachel Carsonová jako první zdvihla problém nadužívání pesticidů ve Spojených státech amerických a tvrdě ho skritizovala, protože už si začal projevovat na zdraví lidí a dětí. Tak ta zemědělská lobby ji odsoudila jako propagátorku sovětského stylu myšlení a jako neamerickou vědkyni, která skoro si zasloužila odsoudit trestu smrti. Na druhou stranu Rachel Carsonová vzbudila obrovský ohlas pod tím povrchem. Podle paměti poradců Johna Fitzgeralda Kennedyho, ta knížka, když si John Fitzgerald Kennedy přečetl, respektive spíš jeho poradci, tak vzbudila reakci a John Fitzgerald Kennedy nařídil exekutivním příkazem, aby byl zpracován první report o pesticidech. Takže to je vlastně jeden impact. A druhý impact velký té knížky, když to byl emoční výjev, tak byl ten, že ženská hnutí, která tehdy v 60. letech doplňovala to hnutí hippies, o kterých není úplně slyšet, tak přijala tu knížku s velkým nadšením, respektive pobouřením, protože se jich té téma zdraví jejich dětí dotýkalo bezprostředně. A zase podle historických pramenů je dokázáno, že vzniklo několik desítek dopisů a několik desítek interpelací místním politikům a novinám, aby se tomu tématu věnovali. Takže vidíte, ten dopad té knížky byl obrovský, i když byla označována za pamflet a emoční výlet. No a posledním tím impactem, který ta knížka měla, je vlastně první den Země v roce 1970, 22.4., který pořádal Dennis Harris. Byl to hippík na jednu stranu, na druhou stranu člověk, který se zajímal o komunitu, o životní prostředí, a ve svých pamětech právě uvádí Rachel Carsonovou jako jednu z nejdůležitějších postav jeho života, která ho inspirovala. Byl to člověk, který zařídil, že se vlastně v ulicích Manhattanu 22.4., jak vidíte na tom obrázku, objevili 100 000 lidí. A ta třešnička na dortu, a to možná už bylo trošku něco, co se objevilo v článku Time právě, a možná bych musel dohledat, jestli to je opravdu pravda, tak údajně, když Richard Nixon, tehdejší prezident, sledoval ty davy v televizi, tak svolal své poradce a říká, jak to může tohle zúžitkovat, takový zájem o životní prostředí. A poradci, jelikož zrovna probíhala velká reforma americké administrativy, tak mu poradili, aby pozbíral roztříštěné kompetence v oblasti životního prostředí, které tehdy byly po celé administrativě Spojených států, a scelil je do toho, co později se jmenovalo Environmental Protection Agency. Takže to vlastně byl
pro mě ten zásadní dopad, který ta knížka vlastně měla. A teďka jenom odpovědi na ty otázky. To je článek Nature, který napsal kolega Scheringer s dalšími kolegy a který vlastně volá po ustavení podobného vědeckého panelu, jako i dnes, nebo IPCC pro oblast chemických látek, jako jedné z emergentních výzev a jako jedné z pohromy. On to označuje jako pohromu, která se na nás řídí, protože chemické látky se budou velkým problémem hlavně rozvojových zemích, ale i v rozvinutých zemích. Takže to je vlastně volání po tom, aby byl ustaven takový panel, který by přenášel to neuvěřitelné množství poznatků o chemických látkách do praxe. A tady jenom zakončení příběhu táhnou, protože bez příběhu naše životy asi by byly nudné a je potřeba vyprávět příběhy o tom, co nás obklopuje a jak žijeme. Takže děkuji za pozornost a těším se na otázky. Já děkuji. Panu Pokornému poprosím ho ještě, aby zůstal, protože tady máme nějaké dotazy z publika. Myslíte si, že bude někdy v České republice probíhat vyvážená informační kampaň, respektive debata o přínosech a důsledcích sociálních ekonomických Green Deal Fit for 55? Tazatel nebo tazatelka explicitně předpokládá, že debata neprobíhá. Takže já myslím, že debata probíhá akorát zatížená emocemi, což je pro takové téma, které se týká právě nějakých paradigmatů. Podle mě je u těch témat logické, u nás to je ještě víc rozpolcené, to názorové spektrum, takže já myslím, že probíhá, ale emočně vyhroceně a vzhledem k tomu k těm zájmovým skupinám, které se kolem toho pohybují a my jsme jedna z nejindustrializovanějších zemí Evropské unie, což je potřeba říct, tak ta diskuze samozřejmě je emočně zatížená, ale ne tak třeba jako ve Spojených státech amerických a zase já vím, že těch knížek jsem dneska doporučil všelkou řadu, ale existuje o komunikaci změně klimatu skvělá knížka, kterou vydala Masarykova univerzita, která popisuje, jak na utváření debaty bez emocí, jmenuje se, jak kultura utváří diskuzi o klimatické změně. Kdo budete chtít, tak ukážu odkaz. Takže probíhá podle mě akorát, my jsme český národ zatížený hodně emocema, si myslím, takže do toho promítáme emoce a je to škoda, protože ta racionální diskuze tady chybí. Tak jo, já děkuju. Já myslím, že obávám se, už ten druhý už nestíháme, ale samozřejmě pana Lukáše Pokorného si můžete odchytit a podebatovat s ním během přestávky na kávu. Tak a pojďme se teda už věnovat tomu slíbenému a sice pohledům na různé otázky udržitelného rozvoje a na jejich řešení v jaksi ve specifickém prostředí našich sídel. Já pozvu našeho dalšího přednášejícího, pana Vařenku, který pohovoří něco o tom, jak tedy spečovat o území, která jsou památkově chráněná. Máte slovo. Děkuji. Mé jméno je Karel Vařenka, jsem zde za udržitelný rozvoj sídel. My jsme se navážu na své předřečníky, a budu se věnovat tomu, jak je možné v praxi uplatnit udržitelný rozvoj. My jsme se zúčastnili od června 2017 do začátku roku 2020 projektu mezinárodního z programu Interreg Central Europe. Ten projekt byl zaměřený právě na podporu nástrojů řízení projektu udržitelnosti v oblastech historických nebo památkově chráněných sídel. Toho projektu se zúčastnilo 13 partnerů ze 7 zemí střední Evropy. Lídr toho projektu bylo město Mantova. V podstatě tento projekt byl koncipován tak, že z těch 7 zemí byly, vždycky z každé země byly 2 účastníci, jeden znalostní nebo řekněme technický partner, případně společnosti, tak jak je třeba u nás UR,
A druhým partnerem projektu byla municipalita nebo region, který prostřednictvím tohoto projektu, respektive rozpočtu toho projektu, řešil různé projekty zaměřené na udržitelnost ve svém území. Tak to bylo ve všech zemích, bohužel pouze u nás a v Rakousku jsme se zúčastnili bez přímé účasti municipality. Ten udržitelnost byla zejména, nebo se posuzovala z hlediska environmentálních, ekonomických a sociálních otázek. Víte, že v historickém prostředí památková ochrana a udržitelnost jsou záležitosti, které se občas velmi těžko dávají dohromady. Ne vždy je úplně všechno možné. Já jenom krátce bych, co řešili kolegové v zahraničí, jaké typy projektů na podporu udržitelnosti řešili. První je z města Mantova. Město Mantova je mezi Veronou a Modenou v severní části Itálie. To město je charakteristické tím, že jakkoliv je jeho centrum historicky velmi zajímavé, tak společně s těmi ostatními městy je to spíš městem pro půl nebo maximálně jednodenní návštěvu turistů, čili na rozdíl třeba od Benátek, které nejsou daleko a které řeší nějakým způsobem regulaci turistického ruchu, tak v Mantově naopak chtěli přilákat ten turistický ruch trochu víc. Zároveň si ale uvědomovali, že to město musí ekonomicky fungovat, těm lidem se tam musí dobře žít. To znamená, že celá řada projektů směřovala na podporu infrastruktury občanské vybavenosti a vybavenosti vůbec jakoby pro obyvatele toho města. Oni se samozřejmě potýkají taky s brownfieldy. Na území města byla celá řada, no několik objektů nevyužitých, to znamená, že se hledalo, jakým způsobem tyto objekty využít, jak by se tam dali umístit knihovny a tak dále. Byli jsme navštívit jednu knihovnu. Určitě se dalo se z toho vysledovat, že oni, jednak teda v Itálii jsou poměrně přísné podmínky pro stavební činnost v historických centrech. Tam, na rozdíl třeba od nás, těžko umístíte moderní stavbu. Třeba muzeum Ferrari v Modeně, úžasná moderní stavba, by nikdy nemohla stát v památkově chráněném území. Mohla být postavena pouze proto, že byla těsně za hranicí té památkové zóny v Modeně. Čili tam v Itálii se zaměřovali na detaily a samozřejmě v interiéru a vevnitř vybavení budov tam už ty podmínky byly trochu lepší. Od roku 2017 údajně jsou jakoby v Itálii lepší podmínky pro navrhování energeticky úsporných budov, čili tam všechny ty projekty byly zaměřené na snížení energetické náročnosti, řešení klimatizace a tak dále. To, co je tam trápí, tady tuto část Itálie, tak jsou ohrožené zemětřesením. Po jednom z posledních zemětřesení v roce 2012 bylo poškozeno spoustu objektů, samozřejmě historicky cenných, a spoustu objektů teda po tomto zemětřesení bylo zvenku staženo ocelovými konstrukcemi, bylo zapotřebí řešit jejich statiku a tak dále. Současně my jsme v rámci tady tohoto projektu se zúčastnili workshopu relativně nedaleko od města Mantovie, městečko Concordia, které bylo bohužel v epicentru toho zemětřesení, a to historické centrum bylo kompletně zničené téměř celé. Čili tam oni museli postavit novou radnici, novou školu, novou školku, novou infrastrukturu, a ta obnova té historické části toho městečka je, my jsme tam byli někdy v roce 2018, čili 6 let asi potom, a byla hotová tak sotva třetina, čili tam oni se potýkají samozřejmě i tady s těmito věcmi.
Tak potom dalším partnerem toho projektu bylo město Poprad. Město Poprad bohužel v polovině odstoupilo z toho projektu, protože se změnila radnice a nové vedení města se rozhodlo, že se žádného takového projektu zúčastňovat nebude. Město Poprad vzniklo vlastně sloučením pěti městeček nebo malých nebo vesnic. Toto je Spišská Sobota. To centrum historické celkem velice pěkně spravené. Po společenských změnách tam došlo k radikální změně struktury obyvatel, sociálně se tam všechno změnilo a tak dále. Čili ti kolegové z projektu tady toto vnímali například jako celkem dobrou praxi. Nicméně Poprad se snažil pro jako projekty udržitelnosti řešit aplikaci GIS při správě památkové rezervaci, zabýval se monitorováním tepelných ostrovů, zjišťoval, které části toho města jsou zatížené nadměrným teplem, co by se s tím dalo dělat a tak dále. Jinak samozřejmě památková ochrana je na Slovensku podobná jako u nás. Dalším městem, i když nepřímo zúčastněním toho projektu, byl Bad Radkersburg, což je město je úplně v jihovýchodním cípu Rakouska. Tam vlastně na té fotografii řeka je hranice, co je nahoře je Slovinsko, dole je město. Toto město v začátkem 90. let muselo hledat úplně novou identitu, protože ono žilo vlastně z malého příhraničního styku mezi Jugoslávií a Rakouskem, západní Evropou tehdy. A tak naštěstí se jim podařilo tam najít nějaké termální prameny teda. Čili od té doby vlastně jsou zaměření na wellness, pobyty, rehabilitace po operacích pohybového aparátu, čili oni to ekonomické fungování zaměřili tady na toto. V Rakousku, na rozdíl od Itálie, je možné stavět v historickém prostředí moderní stavby. Tady to, co vidíte, tak je rekonstrukce měšťanského domu, tam vznikla nová vestavba vevnitř, ve dvoře potom je moderní takový komplex ze sály. A samozřejmě všechno to jsou budovy, které jsou energeticky úsporné. Oni samozřejmě bojují také s tím, že centra nebo historická centra měst tím, že tam jsou staré budovy, jsou energeticky náročnější, čili ten provoz je dražší. A mladí lidé utíkají z těchto center, čili oni chtěli nebo podporují to, aby se celá struktura, celá jakoby věková struktura se vrátila zpátky do těch center, čili aby tam bylo bydlení zajímavé jak pro starší obyvatele, tak pro mladší. Čili se snaží, aby ty nové budovy byly lépe využity, byly energeticky úsporné a tak dále. Tak. Potom dalším městem bylo město Karlovac. Jo, ještě k tomu Rakousku, tam bych uvedl, že Rakousko třeba na rozdíl od nás nemá jednotný systém územního plánování. Tam je v každá země, Korutany, Dolní Rakousko, Horní Rakousko, Vídeň a tak dále, má svůj stavební zákon a tady toto si ošetřuje de facto jakoby separátně. Čili tam je ta situace třeba tady v tomto trošku jiná. Dalším městem bylo město Karlovac, kde v Chorvatsku, které řešilo, je to zase historické město, není u moře, teda je kousek, město částečně poškozené válečným konfliktem v 90. letech. Pilotním projektem města Karlovac byla obnova rekonstrukce radnice, kterou chtěli předělat na energeticky úsporný objekt. Čili tam využili k tomu veškeré metody od BIMu po nevím co, 3D modelování a tak dále.
Využili tedy při té rekonstrukci nebo v rámci těch přípravných prací využili zkušenosti z jiné podobné realizace, kde jsme se byli taky podívat, také je to historicky chráněný památkově chráněný objekt a tam se podařilo jakoby ho zrekonstruovat, takže ten provoz byl poměrně velmi, velmi úsporný. Jinak samozřejmě i tam se potýkají s brownfieldy v těch historických centrech. Měli tam, myslím si, že to byly nějaké bývalé kasárna, tak objekt nevyužitý, čili se hledalo využití. Navíc komplikované to bylo tím, že tam byla nejasná majetková struktura a tak dále, čili tam se oni potýkají i tady s těmito problémy, které známe u nás. My jsme v rámci projektu spolupracovali s městem Mikulov. Město Mikulov je jedna ze tří městských památkových rezervací Jihomoravského kraje. My jsme prezentovali výsledky, nebo to, co se, jak se přistupuje tady k této problematice u nás v Mikulově, tak to bylo přijato spíš jako pozitivní příklad. Nicméně ty možnosti, jak to zlepšit a tak dále, určitě jsou. Čili v památkové rezervaci je z 186 objektů 142 nemovitých památek, včetně zámku, Dittištejnské hrobky a tak dále. My jsme tedy se zaměřili na to, jednak teda na pilotní projekt. Našli jsme tam, nebo jsme identifikovali objekt v centru města, který by měl být využitý pro občanská vybavenost pro obyvatele, kulturní sál a tak dále. A snažili jsme se nastavit jakoby parametry pro tu rekonstrukci, tak aby z toho potom vznikl objekt, který by měl velmi nízké náklady na svůj provoz, byl energeticky efektivní a tak dále. Čili to byla jedna věc. A druhá věc potom byla snaha o identifikaci dalších nějakých projektů, které by byly v souladu s udržitelností. My jsme na to použili jakýsi nástroj, s kterým přišli kolegové z Itálie. Tam se na udržitelnost dívali z těch třech hledisek, čili tam to bylo to environmentální, sociální a ekonomické. Ke každému tady tomuto hledisku přiřadili několik bodů a potom jsme nad mapou města ke každému tomu bodu hledali, co by se v tom dalo udělat. Jo? Čili tam, když jsme o tom začali, my jsme řekli, tak tady celkem jako my všechno máme, to jako celkem není problém, ale když se to potom začalo procházet takový podrobně, tak se zjistilo, že ano, jistě, máme tady turistický ruch, z té památkové rezervace se soustředí pouze na tu centrální část, tam by bylo zapotřebí vyřešit, já nevím, odpadové hospodářství, podpora, já nevím, pro místní obyvatele, a tak dále. Problémem je třeba parkování, takže se došlo k tomu, že je zapotřebí přehodnotit koncepci parkování záchytných parkovišť pro turisty, stejně tak jako třeba, protože toto území, jak určitě víte, tak je velmi zajímavé a hojně navštěvované cyklisty, čili infrastruktura pro ty turisty, kteří přijdou na kole, ubytování, servisy a tak dále. Jo. Čili tam jsme se pokusili najít nebo identifikovat nějaké další projekty tady v tomto smyslu. Veřejná prostranství samozřejmě, rekonstrukce a tak dále. Aplikaci pro obyvatele o otevírací doby občanské vybavenosti, kde co je, jaké služby jsou a tak dále. Potom, co se týká nějakých environmentálních, takže by určitě stálo za to monitorovat ty tepelné ostrovy, to znamená, jak je tepelně zatížená ta centrální část, tam, kde se pohybuje právě nejvíc jak turistů, tak místních obyvatel, co se s tím dá dělat, kam umístit případné, já nevím, další zelené plochy, stromy a tak dále. Mikulov, jak víte, je v rámci České republiky vlastně ta intenzita slunečního záření u nás je od severozápadu po jihovýchod, čili
jihovýchod je úplně jakoby nejpříhodnější, tam jsou nejpříhodnější podmínky pro fotovoltaiku a tady tyhle ty věci. Pak jsme tam se snažili identifikovat, co dá, aby se dalo dělat. Zjistilo se, že je možný zelené střechy, ano, jdou i v památkové rezervaci, jo, čili tady tímto způsobem vznikl seznam projektů, který potom město by chtělo zařadit, tak jak existuje program regenerace městské památkové rezervace, tak oni ho mají od roku 2017 do roku 2022, čili pro to další období některý tady z těch projektů pravděpodobně bude zařazen. Jo, toto jsou potom nějaké další sociální záležitosti. Samozřejmě také tam dochází k tomu, že stárnutí obyvatel v centru, mladí odchází pryč, čili jak zatraktivnit a znovu jakoby zobytnit tu centrální část. Ten pilotní projekt toho Národního domu, ten, který jsme se snažili jakoby nastavit tak, aby ta rekonstrukce proběhla a vznikl z toho energeticky úsporný objekt, tak byla použita metoda nebo certifikace GBC Historic Building. To je jakási obdoba toho, co známe u nás LEED nebo SB2 nebo tady tyhle certifikáty, ale vznikla v Itálii a je zaměřená na historické budovy. Jo, čili tam je to na objekty, které vznikly před rokem 45 a tak dále. Jo, čili ta certifikační metoda pracuje tady s těmito parametry, hodnotí se historická hodnota, udržitelnost v místě, nějaké vodní hospodářství, energie, energetické záležitosti, materiály, zdroje, jestli se pro stavbu dají použít, jak využít recyklaci, tady tyhle věci, kvalita životního prostředí v interiéru, to znamená, jak je zajištěna tepelná pohoda, inovace, design, kvalita architektury, regionální priorita. Z toho potom vznikne taková tabulka, formulář certifikační, kde potom každému tomu bodu je přiřazená nějaká hodnota, v součtu vyjde nějaké číslo a zjistí se, že to je výborný, dobrý, průměrný nebo nic moc. V podstatě nemá smysl se tady tímto zabývat, až když už je projekt hotový. Tady tohle by mělo být uplatněno, už v projektové přípravě. To znamená, při přípravě toho projektu se dívat na ty jednotlivé části a říct si, ano, toto můžeme udělat, tady toto bude problém a tak dále, čili nastavit kvalitně zadání toho projektu. Závěr, my jsme součástí toho projektu, jsme zpracovali analýzu hodnocení legislativy, která se týká této problematiky. Čili tam to bylo z hlediska památkové péče, územního plánování, životního prostředí. Na té webové stránce, kterou tam vidíte, tak jsou dostupné materiály, je to asi 90-stránková publikace, kde je stát po státě zhodnoceno, jakým způsobem řeší právě památkovou péči, územní plánování, životní prostředí. No, na závěr určitě stojí za to zúčastnit se podobných projektů, protože získáte možnost srovnání. My u nás máme taky celou řadu dobrých příkladů, a určitě některé ty věci nebo ty naše přístupy byly inspirativní i pro ty zahraniční kolegy. Takže tolik asi, tak to už nebudu případné dotazy, myslím. Děkuji. Trošku jsme právě na čas a mně se trošku zdá, že jste v té své prezentaci postupně ty dotazy všechny zodpověděl, alespoň částečně. Nicméně, tak pojďme teda aspoň na ten jeden. Já si myslím, že taky už o tom byla řeč. Je tady názor, že památková péče je v rozporu s adaptačními a mitigačními opatřeními, teda fotovoltaika na střechy a tak dále, že se nedá. Já myslím, že ta metodika asi trošku jako na to míří. Tak.
v každém tom státě ten přístup je trošku jiný. Tak jak jsem říkal, v roce 2017 v té Itálii, jakkoliv tam byly velmi přísné podmínky pro stavební činnost nebo tady tyto opatření v historických centrech, tak jsou jakési nové možnosti. V Německu tam, pokud vím, tak jsou poměrně benevolentní a ty úřady památkové ochrany povolí pomalu kde co. U nás je to samozřejmě problém. Jako fotovoltaika na střechách v centru Prahy nebo v centru Mikuleva není možná. Tam nakonec se došlo k tomu, že by možná to šlo na některé budovy jenom ve směru do dvora. Nebo použít, já nevím, nějaké jiné technologie. Takže ano, ty možnosti u nás jsou poměrně velmi, velmi omezené. Ale nicméně možné jsou, jo, či vodní hospodářství, jo, využití dešťových vod, to jsou všechno věci, které se dají, v podstatě by se daly i ty věci, které se týkají vytápění, takže všechno to není jenom o fotovoltaice, dají se využít jiné systémy, takže je nutné vždycky hledat cesty, jak k tomu, a myslím si, že to možné je v principu. Děkujeme. Děkujeme. Další dotazy, když tak se obraťte na pana Bařinku v kuloárech. Děkujeme ještě jednou. Tak. A včera tady byla řeč mimo jiné o biodiverzitě a v rámci panelové diskuze tam zaznívaly nějaké názory. Dneska, když se bavíme s lidmi z měst, tak říkají, vy tam máte, jedni druhým říkají, vy máte štěstí, vy máte tam památkovou zónu a nemusíte se natahovat s památkáři. Oni zase řeknou, není nic horšího, než bydlet v Národním parku. Takže pojďme se teď podívat trošku na problém z jiného úhlu pohledu. Pojďme se podívat, jak se potýkají právě tyto sídla v chráněných územích, turisticky zajímavá teda z hlediska své přírody. A tam teda velkým problémem bývá mobilita samozřejmě. Takže já poprosím paní kolegyni Bruhovou Houtinovou a předávám jí slovo. Dobré dopoledne všem. Já moc děkuji za představení a zároveň děkuji za možnost prezentovat tady na tomto fóru náš projekt s názvem Podpora alternativních řešení mobility v environmentálně citlivých oblastech. Já se jmenuji Hana Bruhová-Foltýnová a pracuji jako akademická pracovnice na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Zároveň tady na této univerzitě koordinuji tým Doprava a mobilita, což je interdisciplinární tým složený především z odborníků z věd společenských a snažíme se řešit, reflektovat aktuální společenské problémy, které se týkají dopravy a mobility. Jedním tedy z věcí, které my se snažíme řešit, je problematika dopravy mobility ve velkoplošných chráněných územích. Proč vůbec tady tento projekt vznikl? Všichni víme, že sektor turismu se poměrně velmi dynamicky rozvíjel, velmi rychle, zvláště v období před covidem. A nárůst turismu se projevil nejenom v městských oblastech, ale také v oblastech přírodních, které jsou něčím atraktivní pro návštěvníky. Narůstající návštěvnost sebou přináší samozřejmě větší koncentraci pohyb lidí, osob v těchto územích, ale přináší sebou i tlaky na infrastrukturu. A to nejenom na dopravní infrastrukturu, ale i na veškerou další infrastrukturu, která slouží především tedy turistům, jako jsou stravovací služby, ubytovací služby a podobně. Toto vše má řadu negativních dopadů. Většina z vás jich jmenuje strašně moc. Já bych zmínila především dopady na biodiverzitu, jak už tady bylo zmíněno. S turisty samozřejmě jsou spojeny i problémy jako znečišťování, produkce odpadů, často na neuvěřitelných místech můžeme tak různé odpadky najít. S motorovou dopravou potom souvisí i produkce třeba emisí, hluku a podobně.
Na druhou stranu turismus je pro řadu těchto území důležitý, protože přináší, zvlášť pokud je správně nastavený, ekonomický rozvoj a může být vlastně zdrojem pro financování i ochrany životního prostředí. Takže náš projekt se snaží najít cestu, jak zajistit ochranu životního prostředí přes udržitelnou mobilitu a přes udržitelný turismus, jaké jsou jenom základní rámec toho projektu. Dlouhý název jsem řekla, zkrátka pro název toho projektu je Mobesa. Jsme teď zhruba v roce a půl řešení toho projektu. Mobesa by měla potom skončit v polovině roku 2023. Je to projekt podpořený technologickou agenturou z programu Doprava 2020. Je to tedy sektorový program vědy výzkumu pro ministerstvo dopravy. A ministerstvo dopravy je zároveň i aplikačním garantem tohoto projektu. Dalšími aplikačními garanty je potom Agentura pro ochranu přírody a krajiny a KRNAP. A zapomněla jsem zmínit, že tedy ti projektoví partneři jsme dva. Jednak tedy UJEP a tedy náš tým Doprava a mobilita a dále agentura STEMMAR, která dělá sociologické průzkumy a analýzy. Hlavním výstupem tady toho projektu je certifikovaná metodika, která by měla popsat, jak vytvářet plány udržitelné mobility pro environmentálně citlivá velkoplošná území. Tím myslíme národní parky a chráněné krajinné oblasti. Tady ten plán by měl jednak, ta metodika by měla jednak popsat, co vlastně ten plán má obsahovat, jakou má mít strukturu, ale pro nás velmi důležité je i popis vůbec té tvorby plánu, jak by ten plán měl vznikat, a to znamená, i jaké subjekty by do té tvorby měly vstupovat, jaké by měly mít kompetence, jak by třeba měla být zapojovaná veřejnost a podobně. A důležité je i to, že součástí tady té metodiky bude i atlas opatření. Je to nějaký zásobník inspirativních opatření, které se ukázaly jako dobrá praxe jednak v České republice, jednak v zahraničí. A vlastně tvůrci těch plánů mobility budou moci tady do toho zásobníku sáhnout a inspirovat se. Jednak tam budou opatření dílčí, konkrétní, zaměřené na dopravu, její regulaci, nabídku alternativ, na nástroje managementu návštěvníků, ale i nástroje orientované více strategicky. Takže různé plánovací. A certifikačním orgánem tady té metodiky je ministerstvo dopravy, nebo bude. Abychom byli schopni takovouto metodiku vytvořit a zachytit nějakou šíři, variabilitu těch problémů, provádíme poměrně velkou řadu různých analýz. A ty soustředíme do třech případových území. Těmi našimi případovými územími je Národní park České Švýcarsko, CHKO Lepské Pískovce, CHKO Jizerské hory a CHKO Moravský kras. Vlastně snažili jsme se při tady tomto výběru zahrnout různou variabilitu těch území a aktivně pokrýt i nějak geograficky to území, mít území příhraniční, a i území uvnitř republiky a podobně. Takže tady tomu jsme věnovali poměrně docela dost času. A jak je ten náš projekt pojat, ukazuje tady to schéma. V podstatě plány mobility, aby měly řešit nebo reflektovat ten hlavní cíl, a tím je zajištění ochrany životního prostředí v národních parcích a chráněných krajinných územích.
A tím dalším pilířem je potom udržitelná mobilita. Tu ochranu bychom měli dosáhnout díky podpoře a rozvoji udržitelné mobility. A ta samozřejmě souvisí s dalšími aktivitami, které jsou v tom území realizované, takže s udržitelným turismem a udržitelným rozvojem území. Takže ty plány mobility by měly vést k ochraně životního prostředí tím, že se podpoří udržitelná mobilita a udržitelný rozvoj. A na co my se zaměřujeme v těch našich analýzách, co všechno potřebujeme pro to, aby jsme vytvořili metodiku pro plány mobility, tak jednou poměrně asi největší oblastí, na kterou se zaměřujeme, tak je analýza návštěvníků v tom území. Takže zajímá nás, jaká je struktura návštěvníků, jak se v území chovají, jak do toho území jezdí, jak se pohybují po území, jaký je potenciál změny jejich dopravního chování, jak jsou citliví na různá regulační opatření nebo motivační opatření, třeba na podporu alternativ a podobně. Takže k tomu realizujeme sociologický průzkum mezi návštěvníky, připravujeme další online dotazníkové šetření s různými experimenty a podobně. Na návštěvníky nebo na návštěvnost se díváme i z pohledu agregovaných dat, kde využíváme big data, konkrétně zbytková data mobilních operátorů, kde tady ty data vlastně nám umožní sledovat nějakou celkovou návštěvnost, variabilitu té návštěvnosti během dne, během týdne, během roku a podobně. A tady ty data budeme sbírat nebo sbíráme za období 12 měsíců. Ten sběr začal od konce dubna letošního roku, takže do začátku dubna příštího roku budeme mít takovouto časovou řadu. A sledujeme samozřejmě i data ze sčítačů, to znamená vývoj pohybu návštěvníků na konkrétních lokalitách, kde jsou umístěny sčítače. Další oblastí, na kterou se zaměřujeme, tak je vůbec analýza dostupnosti těch jednotlivých území a analýza parkování. Jaké jsou parkovací možnosti, jak ty jsou případně dostupné i veřejnou dopravou a podobně. A potom, jak jsou ty základní body, odkud se potom vychází na tury a za různými highlights v tom prostředí, takže jak je tam zajištěna dopravní obslužnost. Další oblast se potom zaměřuje na analýzu dostupných opatření. Tady ten hlavní výstup je už mnou zmíněný atlas opatření. A poslední, myslím si, že velmi důležitá oblast analýz, tak je analýza aktérů, protože těch hráčů v území je strašně moc, každý má nějaké kompetence, které jsou nějakým způsobem omezené a snažíme se zmapovat roli těch jednotlivých hráčů, co mohou dělat, co nemohou. A tak, aby potom mohl efektivně ten plán vznikat. A zároveň jsme realizovali i řadu rozhovorů v případových územích, konkrétně 45 se zástupci různých institucí, jednak ze správy Národního parku, HKO, z destinačních agentur, z místních samospráv, krajských samospráv, a potom s místními podnikateli a vlastně zjišťovali jsme jejich hlavní problémy, ale mimo jiné i třeba potenciál rozvoje udržitelného turismu v tom území. Tak. Jestli máme ještě chviličku čas, takže já bych tady ukázala takovou jenom úplně nejnovější data, která jsme pozbírali, takovou ochutnávku rychlou. Jste úplně první, kteří vidí tady tato data, protože vychází z průzkumu mezi návštěvníky, který jsme dělali v polovině srpna v těch našich třech případových územích. A vlastně metodou KAPI, to znamená, že tazatelé v území pomocí tedy elektronického dotazníku vyplňovali s návštěvníky.
celkově, jo, ještě bych řekla, že jsme nazbírali 1173 kompletních dotazníků a tady v tomto šetření ještě budeme pokračovat v zimním období v Jizerských horách, takže ještě v lednu proběhne dozběr a celkově bychom rádi měli nějakých 1500 vyplněných dotazníků. Tady ten průzkum se věnuje právě tomu, jakým způsobem se návštěvníci těch území chovají, jak se tam dopravují, jak se pohybují po území, jakým aktivitám se věnují, ale zajímá nás i nějaký potenciál, případně to dopravní chování změnit a rádi bychom vytvořili třeba nějakou typologii těch návštěvníků. Možná bych, jo, ještě bych měla říct, že tedy pro ten sběr, aby byl co nejvíce reprezentativní, jsme využili kvotní výběr, kde byly kvoty na socioekonomické charakteristiky, jako je pohlaví, věk, vzdělání, ale na základě předchozích průzkumů a informací o návštěvnicích z jiných průzkumů jsme nastavili kvoty i na délku pobytu a na den v týdnu a na místo dotazování. Takže jenom pro informaci, tady ty první výsledky rychle ukazuje se, že většina návštěvníků tady těch našich třech případových územích jsou návštěvníci, kteří tam jezdí opakovaně. Pouze zhruba čtvrtina řekla, že jsou poprvé v tom území. S tím, že nejméně těch poprvé návštěvníků bylo v Jizerských horách jenom 15%. Jinak okolo něco přes 40% návštěvníků máme vlastně výletníky jednodenní a něco přes třetinu těch respondentů jsou návštěvníci, kteří tam strávili více než tři až sedm nocí. Důležité tady pro nás bylo to, jakým způsobem dojedou návštěvníci do toho území a potom, jak se pohybují dopravně po tom území. Ukázalo se, že naprosto dominantním dopravním prostředkem pro příjezd do toho území je automobil, případně motocykl a ten příjezd do toho území, tak více než 80% návštěvníků používá auto nebo motocykl. Když jsme se potom podívali nebo zahrnuli i ty, kteří už v tom území pobývají nějakou dobu, takže vlastně ptali jsme se na ten konkrétní den, jaký ten den do toho území přijeli, tak ten podíl automobilistů trošilinku klesl na nějakých něco přes 60%, takých 65%, a narostl tam podíl těch pěších, což jsou především ti, kteří jsou tam déle a vlastně jsou tam ubytovaní a nepoužili ten den automobil. Na druhou stranu, když jsme se potom zaměřili na ty, kteří pobývají v tom území déle než jeden den, kteří tam přespávají, a tady jsme se jak často využívali automobil, tak zhruba skoro polovina z nich říká, že auto využívá každý den. Takže jakmile tedy to auto tam mají k dispozici, tak samozřejmě je to svádí k tomu ten automobil použít. A dalších 15% zhruba používá auto většinu dní. Na druhou stranu ti, kteří auto nechají celou dobu pobytu zaparkované a pohybují se jinak, alternativami bylo něco malinko přes pětinu, nějakých 22%. Tak a poslední data, které ještě vám tady dneska řeknu. Zajímalo nás, kterým aktivitám se v rámci toho pobytu jejich věnují. A je zajímavé, že se nám vlastně ten vzorek rozpadl na dvě části, které se příliš nepřekrývají, a to na pěší turisty a cykloturisty. Tady jako se těším, až do těch dat pronikneme víc, ale vypadá to, že se příliš tady ty dvě skupiny nepřekrývají, takže pěší zůstávají pěší celou dobu, nedochází tam třeba k tomu, že by si půjčovali kolo, nebo ne,
nemoc. A naopak, kdo tam jede s cílem cykloturistikovat, jezdit na kole, tak většinou se drží toho kola a celou dobu se věnuje cykloturistice. Ten podíl byl zhruba 85% pěších a 15% cykloturistů. S tím, že se z těch našich případových území vymykají Jizerské hory, to je ten oranžový sloupec, kde je vidět, že těch cyklistů je v Jizerských horách daleko více. Ještě bych tady se zmínila u toho grafu řádku dole. A to je otázka na aktivity a zajímalo by nás, jestli do toho území přijeli návštěvníci navštívit nějaká specifická místa, že mají zájem o přírodu, o nějaké přírodní zajímavosti v tom území. Což bych třeba čekala, že to bude něco, co tam ty lidi láká do toho území. A je zajímavé, že tady na to nám pozitivně nebo kladně odpovědělo jenom něco málo přes 40% respondentů. A je ještě zajímavé, že větší podíl měli zahraniční návštěvníci nebo zahraniční návštěvníky více zajímala ta příroda, což je asi logické, protože když už jedou do České republiky, aby něco navštívili, tak asi kvůli nějakému specifiku. Takže jestli mohou takhle hodně předběžně dovolit interpretovat ta čísla, přijde mi, že čeští návštěvníci jsou především turisté, kteří do těch oblastí jezdí za turistikou a ne příliš za obdivovat nějaké konkrétní přírodní památky. Což ukazují i data o tom, jak často čeští návštěvníci navštěvují vůbec obecně jakékoliv HKO nebo Národní park a poměrně jsou častými návštěvníky těchto území. Takže to je ode mě. Už poslední věc, jenom koho by zajímalo více informací tady k tomu projektu, takže vás si dovoluji odkázat na stránky na web mobilita.ieb.cz, případně na náš Facebook. Já moc děkuji za pozornost a omlouvám se za trošku prodloužení. Tak jo, moc krát děkuji. Máme tam hodně dotazů, tak pojďme zkusit vidět, že toto téma zaujalo. Zjistila jsem já osobně, že jsem odlehlá hodnota ve vašem průzkumu bych byla, protože já rozhodně jako kombinuju pěší a cykloturistiku, určitě by mě nebavilo jenom jedno z nich, ale asi nejsem většina. Jaký je váš názor na vybírání vstupného nebo respektive mýtného v lokalitách? Asi je to jedna z variant, které se v těch plánech. Určitě finanční nebo ekonomické nástroje jsou poměrně významnými nástroji, které mohou v tom území být aplikovány. Já jako ekonom jsem příznivcem těchto nástrojů a my také připravujeme šetření, experimenty, kde vlastně budeme zjišťovat citlivost na výši nebo na tyto nástroje a jejich výši. Co by to znamenalo, jestli by opravdu měly dopady na změnu dopravního chování nebo ne, pokud by se zavedly. Jinak ptali jsme se velmi obecně tady v tom průzkumu, co by lidé dělali, pokud by byl zaveden poplatek za vstup do toho území a k mému překvapení více než 80% odpovědělo, že by ho zaplatili. A zjišťovali jsme teda i výši, jakou jsou ochotní zaplatit, ale to bych zatím neprozrazovala. Pohybuje se to v řádu zhruba okolo něco přes 100 korun. Tak na tom nejsme tak špatně. Zkusme ještě jednu. Vidíte možnosti nových technologií k řízení mobility turismu v chráněných územích? Děkuji za tuto otázku. Určitě velmi důležitá dimenze, a já jsem o ní tady zapomněla říct, tak je vůbec poskytování informací návštěvníkům a řízení mobility, informační kampaně. A jedním z těch nástrojů tak jsou různé typy aplikací, které umožní třeba nasměrovat návštěvníky do
nejme tomu těch víc žádoucích míst nebo rozptýlit ty návštěvníky v čase a prostoru. Vlastně tou naší snahou, nebo jaké ty typy nástrojů hledáme, tak jsou ty, které rozloží návštěvníky v místě a rozloží je v čase. A k tomu právě mohou aplikace efektivně sloužit. Ať už jsou to tedy aplikace pro návštěvníky v tom území, tak, nebo pro pohyb v tom území, tak i pro parkování například, nebo aplikace, které budou informovat o alternativách a možnostech třeba veřejné dopravy a podobně. Takže určitě je to věc, která v zahraničí celkem funguje. Víme o tom, že vznikají první aplikace i u nás v České republice, takže já si myslím, že je to cesta, kterou se dál půjde. Děkuji mockrát. Už to další dotazy už bohužel nestihneme, takže děkujeme paní Bruhové a budeme se těšit. A teď tady máme zase klimatickou změnu a věc, která hýbla a možná ještě stále hýbe, naši veřejnou správu a veřejností vůbec, a to je jaksi novela našeho stavebního zákona. Tak já jsem moc ráda, že paní Kolická se odhodlala promluvit k tomuto tématu na naší konferenci a budu se moc těšit na její názor. Tak dobré dopoledne. Ještě jednou teda moje jméno je Petra Kolínská, pracuji pro Zelený kruh, kde mám na starosti projekt Měníme klima v legislativě. A já bych vám dneska ráda představila pár návrhů, co bychom mohli chtít po českém stavebním právu, a rovnou prozradím jednu z point toho příspěvku, a totiž, že myslím, že až na jeden návrh jsou všechny inspirovány výzkumnými projekty TAČRu. Takže vlastně i trochu neplánovaně navazuji na příspěvek pana Pokorného o tom, kolik času musí uplynout mezi tím, než někde opravdu inspirativní výsledky těch projektů prokapou do naší legislativy a do naší životní praxe. Tak asi toto publikum nebude žádné překvapení informace, že jak se nám nedaří tempo snižování emisí CO2, tak o to rychleji se projevují ty negativa v našich životech a vlastně adaptace získává na naléhavosti a důležitosti. Tady jsou vybrány ta rizika nebo ty bolavá místa, která jsou aktuální pro Českou republiku a která jsou aktuální pro život ve městech. Můj příspěvek se vlastně bude zabývat jenom tím, co nás trápí ve městech, kde žije většina obyvatel České republiky. Tak je to nepřekvapivě rostoucí teplota, teplotní extrémy a voda, buď její málo nebo její moc. Když jsem se podívala do strategických dokumentů, které schválila v čase česká vláda, tak asi nejvíc adaptaci v urbáních prostředí se věnují tyhle ty 4+1 dokumentů. Ty poslední dva, vlastně Národní strategie adaptace a implementační plán nebo akční plán, byly schváleny asi před týdnem. A ty všechny tedy explicitně mluví o tom, jak se mají města přizpůsobovat změnám klimatu. A dobrá zpráva je, že všechny ty dokumenty, byť jsou, řekněme, rozloženy v čase třeba 6-7 let, tak se i shodují na tom, co jsou ty cíle a co jsou ty problémy. Takže vypíchla jsem tady ty, co se pak budou vztahovat k těm legislativním opatřením, je jich tam samozřejmě víc, tohle není úplný výčet, ale všechny ty dokumenty vlastně volají po tom, že města by měla být zelenější, že by měla hospodařit s vodou přírodně blízkým způsobem, že bychom měli omezit zábory zemědělské půdy a zelených ploch ve městě,
a že bychom se měli obout do revitalizace opuštěných a zanedbaných prostor. Ty dokumenty se také shodují v tom, co jsou ty problémy. To je vlastně jenom protipol těch cílů. Možná ta novinka, která v těch cílech není zmíněna, že nám chybí ekonomické nástroje v územním plánování. A jak těch cílů dosáhnout? A tam začíná to drama, protože ty dokumenty se vlastně zaměřují na takové jakoby měkké postupy a říkají, sbírejme, analyzujeme data, to je určitě důležité a v tom jako je spoustu bílých míst. Říká, abychom se scházeli a mluvili o těch věcech. Jako cestu vidím různé metodické pokyny, výzkum a vzdělávání, to jsou i ty projekty TouchRu. Sem tam občas se je zmínka o tom, že bychom potřebovali nějakou úpravu legislativy. Já to tady mám boldem, protože ten můj příspěvek bude už jenom pak o tom, ale v těch materiálech to jako priorita není. Takže to je takový první možná můj povzdech, že vlastně pořád jako ostýcháme se pustit do té oblasti regulace a nějakého jako nařizování, jak ty věci mají být. Z historicky známých asi důvodů a pochopitelných. Tak, teď jsem si to vypla. Ty návrhy, které vám teďka tady v rychlosti představím, a tady vidíte jejich výčet, tak rozhodně nejsou nejdůležitější, nebo rozhodně to není taky výčet úplný. Jsou to zkrátka návrhy, které z mé praxe, z toho, co jsem právě vyčetla z těch výzkumných projektů, se mi zdají, jakože jsou nejlépe připravené a i v českých podmínkách jako realisticky proveditelné. Takže dotkneme se toho, jestli když lidé stále žijí své životy mimo hranice toho, jak jsou organizovány města a kraje, tak jestli i třeba územní plánování bychom neměli tomuto mumraji podřídit a neměli bychom si doplnit tu sadu nástrojů o právě ty přeshraniční vlastně celky. Pak se podíváme na to, jestli jak se stavím, tak s novým územním plánem, jestli si vystačíme s těmi územními plány, co máme, pokud chceme třeba plánovat nerozvojenou infrastrukturu. Dotknu se problému s majetkovým uspořádáním v území, kde vlastně je určitá logická tenze mezi tím, co nám říká územní plán a co si o využití území myslí majitelé těch pozemků. Velké téma třeba v Německu. Stromy v ulicích versus technická infrastruktura. Asi jste už taky narazili na to, že jste někde chtěli, aby byl strom a on tam nejde, protože jsou tam technické sítě nebo dokonce byl třeba ten strom odstraněn. A byť nejsem vůbec kovaná v oblasti ekonomie, tak vlastně řada těch výzkumných projektů se týká daňových nástrojů a protože peníze mají opravdu velkou moc měnit lidské konání, tak myslím, že i to jsou nástroje, o kterých bychom měli mluvit. Tak první ten nástroj tedy je, aby vlastně české samosprávy, česká města a kraje měly, řekněme, závazný nástroj pro to, koordinovat rozvoj na svých územích. Vlastně teď je to tak, že třeba Praha a Středočeský kraj vlastně nemají žádnou povinnost koordinovat to, co se děje na těch švech, asi s výjimkou dopravní infrastruktury, kterou se nějak snaží pokrývat politika územního rozvoje, ale jinak je to všechno v rovině nějakých doporučení a ta koordinace se v tuto chvíli děje zejména na základě možnosti čerpání evropských peněz, kde ta koordinace vlastně je vyžadována, ale kdyby ty fondy nebyly, tak spolu ty
kraje třeba vlastně jako nemusí mluvit vůbec. A tahle ta mapička vlastně ukazuje, jak se nepřekrývají různé koncepce rozvoje. Některé jsou tedy povinné a některé jsou dobrovolné. A ty fialové plochy ukazují, jak lidé to území využívají. A tam vlastně vidíte, že ty hranice těch obcí opravdu fungují jinak. Takže srovnat tyhle mapičky jako tak, aby prostě ty hranice byly plus minus stejné, to je úkol, který nelze nechat na dobrovolných dohodách samospráv. A je k tomu dispozici výstup z výzkumného úkolu. Tak je to podrobnější územně plánovací dokumentace. Předpokládám, že už jste se někdy potkali s územním plánem města třeba, v kterém žijete. A takovým bolavým místem v České republice je skutečnost, že ten územní plán, který má nějakou předepsanou podrobnost, pod kterou nelze jít, tak vlastně není pak jako dostatečně podrobný, když chcete umístit tu stavbu, a dochází k mnoha jako rozčarováním a nedorozuměním jak mezi investorem a veřejnou správou, tak pak mezi těmi lidmi, co v tom území žijí, protože vlastně ten územní plán dává těch informací nedostatečné množství. Na západ od nás to řeší tím, že mají povinné podrobnější plány, zejména teda pro území, kde se má stavět masivně, to znamená buď brownfieldy nebo nová rozvojová území. A u nás máme ten nástroj taky, jmenuje se regulační plán, ale není povinný, vlastně spíš zdržuje v tom pojetí v českém, jak zatím je, takže se nevyužívá. A s novým stavebním zákonem se ten příkop mezi informacemi, které najdeme v územním plánu, a tím, co nám poskytne územní rozhodnutí, ještě zvětšuje, protože, a to myslím, že by byl správný krok, se vlastně stavební řízení sloučilo s územním řízením a ty papíry nebudou dva, ale bude jeden. A to měřítko bude, řekněme, někde na půl cesty mezi územním rozhodnutím a stavebním povolením, ale zvýší se teda ta vzdálenost od toho územního plánu. Já jsem to záměrně pojmenovala zastavovací plány, protože myslím, že regulační plány prostě jsou slovy, které je lehce zdiskreditované, nikdo to nemá rád. A zase existuje k tomu jako rešerše mezinárodní praxe, která vlastně říká, že to ve výsledku všem usnadňuje život. A když to vztáhnu k adaptaci a třeba právě k ochraně zelených ploch a propisování modré zelené infrastruktury do území, tak je to nástroj, který je vlastně velmi užitečný. Takže plánovat detailněji. No a pak je tu věc, která je třeba důvěrně známá z Prahy, kde máme řadu brownfieldů, kterých ale historicky je řada různých vlastníků. A vlastně jejich schopnost se koordinovat a pak se ještě sladit se zájmy té veřejné správy nebo té obce, to je jako nadlidský úkol. A takže co s tím? Tak jeden nástroj je vlastnění, ale to myslím, že zase z mnoha důvodů je vlastně postup velmi hraniční a měl by se využívat co nejméně. A kvůli té nedohodě spoustu těch brownfieldů zkrátka leží ladem. Je to vlastně bylo jako hodně bolavé místo. No a jeden z výzkumů Touchru nám teda ukázal, jak to řeší v Německu, kde vlastně existuje nástroj, který se jmenuje, řekněme, povinná reorganizace území, a je to na půl cesty mezi tou dobrovolnou dohodou a mezi tím vyvlastněním. A ten princip spočívá v tom, že ta veřejná správa má možnost vlastně proti vůli vlastníkům těch nemovitostí jim je na chviličku sebrat, zhodnotit je tím, že tam tedy uplatní ten
ten zastavovací plán a pak jim ty pozemky s tou zvýšenou hodnotou opět vrátí. Takže ten vlastník finančně zcela jistě získá, ale je tedy mu odebrána ta možnost si rozhodnout, jestli zrovna na tom jeho pozemku bude park, škola nebo obchodní dům. A je to vlastně metoda, která usnadňuje na větších plochách efektivně rozhodnout, co kde bude. U nás ta praxe, tak jak jsem měla možnost poznat, je naopak taková, že si vezmete mapy vlastníků a parky a školy umisťujete tam, kde jsou ty poslední zbytky vlastnictví obce nebo státu. Podle toho pak ty čtvrti trochu vypadají. V prvních ulicích versus technická infrastruktura máme tu robustní projekt Sázíme budoucnost Ministerstva pro životní prostředí, ale když jsme dělali výzkum mezi obcemi, o kterém pak budu mluvit podrobněji asi v té diskuzní části po přestávce, tak se ukázalo, že vlastně ta absorpční kapacita ve městech je velmi limitovaná, že nejsou k dispozici vhodné pozemky na sázení. A proč? Protože máme podzemní sítě a máme tu normy, které říkají, že zkrátka sítě mají přednost, musí se chránit a nelze v jejich blízkosti umisťovat stromy. A myslím, že když jsme zvládli cestu na měsíc a vlastně i na Mars, takže je čas na to si říct, že umíme i skloubit umístění sítí s kořeny stromů a že je na čase ty pravidla razantně upravit. Tak. Ještě jedna velmi důležitá věc. Ve stavebním zákoně, tohle je citát z nového stavebního zákona, ale v tom současném je to velmi podobně, se správně říká, že když máte pozemek a územní plán vám ho znehodnotí, respektive sníží jeho cenu tím, že rozhodne, že už nebude stavební, ale bude tam třeba mokřad nebo nový park, tak vám patří náhrada. To je úplně v pořádku. Problém je, že ten zákon neříká, že když vám z nějakého bezcenného pozemku vytvoří poklad rodiny tím, že z něho udělá pozemek stavební, takže se o tuto přidanou hodnotu musíte s tou obcí podělit. Zase nástroj běžný v německy mluvících zemích. A já doufám, že se ještě dožiju toho, že i v našem právním řádu bude tahle věc, protože jedna z věcí také je, kdo to adaptační opatření má financovat. A tohle je, myslím, velmi relevantní a férový zdroj financování. Daně z nemovitostí. Tohle je graf, který není moc čitelný, že všechny čáry jsou červené, ale teďka zkusím, tady ta nejtlustší červená, to je daň z nemovitosti v České republice. Pod námi je tuším jenom Estonsko a Litevsko, všechny ostatní země mají tu míru zdanění vůči HDP vyšší. Je to velmi aktuální graf z deníku N, zpracovaný na základě dat Evropské komise. OECD nám opakovaně doporučuje daně z nemovitosti zvýšit. A není to jen tak, aby bylo jako víc peněz, nebo aby byl menší státní dluh, ale je to proto, že ty daně mají velkou sílu v ovlivňování, jak se lidé chovají právě k tomu neobnovitelnému zdroji, kterým je půda. To znamená, daň má motivovat vlastníka k tomu, aby pokud mu tam územní plán umožňuje stavět, tak by tam měl stavět. A to naše daně a naše stavební právo nedělá. Například dokonce v Kodani mají index, když máte ten stavební pozemek moc dlouho prázdný, tak každý rok platíte tu daň vyšší. Tak a protože už je přešený čas, tak to proběhlo strašně rychle, taky máme v zákoně, to je současný platný zákon o ochraně přírody a krajiny, tak to máme napsáno, že když někdo kácí strom kvůli výstavbě
a nemá nařízenou náhradní výsadbu, což někdy prostě nejde, takže má udělat odvod do rozpočtu obce, ale toto nařízení se nepoužívá, protože chybí ten zvláštní zákon, o kterém ten paragraf 9 mluví. Takže takový malý legislativní invalida a také se budeme snažit, aby se postavil na nohy. A poslední návrh, jak regulovat směrem k lepší adaptaci na změnu klimatu lidí, je odvod za dešťovou vodu, který vlastně běžné bytové domy neplatí. A existuje projekt, který říká, že by platit měli a jak se to má udělat. Tak, tohle přeskočím a pointa je, že máme najít odvahu k realizaci výsledků výzkumných projektů TAČRu. Děkuji za pozornost. Děkuji moc krát. Tak paní Kolinská tady udělala malou pozvánku na naši druhou sekci, která bude po kávě za chvilku, a kde budete moct ještě teda paní Kolinskou oslovit, protože tam bude debata pokračovat formou panelové diskuze. Bohužel čas nám vypršel, takže na dotazy tentokrát nedojde. Přesto vám za ně děkuji. No a blížíme se, jsme v druhé polovině našeho příspěvku. Zůstaneme v oblasti ochrany klimatu, zůstaneme ve městech, zůstaneme ve veřejné správě, ale pojďme trochu asi možná taky na filozofičtější příspěvek paní Pixové a pojďme se teda podívat na to, jak je naše veřejná správa připravená na výzvy v oblasti ochrany klimatu. Máte se. Tak, děkuji. Tak já vás tedy vítám. Já se tady jmenuji Michála Pixová. Jsem lektorkou na University of New York in Prague, ale není to zdaleka jediná věc, která bych se věnovala. Dělám spoustu dalších nezávislých expertních a výzkumných projektů a možná, že mnozí mě můžou znát z doby, kdy jsem ještě nedávno působila jako koordinátorka klimatické koalice. Tak já bych především chtěla říct, že ten příspěvek právě doufám nebude až tak úplně filozofický. Právě naopak by bylo potřeba, aby se filozofie začala přetavovat čím dál tím víc do praxe. A abychom taky, tak jak už říkala Petra Kolinská, čím dál tím víc nacházeli odvahu k tomu, abychom opravdu začali něco dělat. Tak já teďkom... Já jsem se rozhodla, že se pozastavím dneska nad tím, o čem se v české debatě téměř vůbec nebavíme. A to ani na té odborné úrovni, kde bych paradoxně očekávala, že se o tom budeme bavit nejčastěji. A to je právě to, jak vlastně ty technické a environmentální záležitosti, které se kolem ochrany klimatu probírají a které navrhujeme přetavovat do praxe. Zatím vlastně vidíme, že se neustále bavíme především o různých ekonomických a legislativních nástrojích, jak klima chránit. Často řešíme technologický rozvoj, různá technologická řešení. Bereme to hodně jako jakýsi technokratický problém. Hodně se v té debatě nejen u nás, ale i ve světě objevuje takový technooptimismus, že zkrátka všechno nějak dokážeme vyřešit pomocí technologií anebo nějakých zásahů do toho životního prostředí. A taky doufáme, že nám k tomu dopomůže vzdělávání a osvěta, protože ta opravdu velmi zásadním způsobem schází. Co je paradoxní, je, že dost často se ta osvěta zaměřuje především na mládež, na děti a přitom zapomínáme na to, že ta osvěta dost často naprosto zásadním způsobem chybí i dospělé populaci, jak odborníkům, tak i vlastně veřejné správě. Tak. A vlastně jsem si dovolila trošičku rypnout vlastně i do okruhu této konference. Já tady nebudu zbytečně znovu číst ty hlavní okruhy, které jsou v programu této konference, ale vlastně to, o čem se tady chystáme, to je právě
to hned ukážu v dalším slajdu, je právě to, co tam chybí. To je role veřejné správy. Respektive především její výkon. Veřejná správa a její výkon a hodnocení jejího výkonu je nesmírně důležitý pro to, abychom se začali opravdu nějakým produktivním způsobem bavit o tom, proč se ty věci nedějí a proč je nejsme schopni přetavovat do praxe a proč se všechno děje tak strašně pomalu a proč musíme například klást takové otázky, jako třeba dostala před chvilkou Petra Kolínská, kdy se tam právě ptali na to, jestli když už jsme tedy nedokázali vlastně zastavit nebo zbrzdit změnu klimatu, tak jestli se nám alespoň, jestli se něco podobného teď bude dít i s těmi adaptacemi, že vlastně i ty adaptace teda se nebudou dít tak rychle, jak bychom potřebovali. A to je právě to, že dost často ty bariéry spočívají právě v tom, jakým způsobem, jak rychle koná veřejná správa, a to na všech úrovních. Od té v podstatě mezinárodní a národní až po regionální a místní samosprávy. Tak. Takže to, co vlastně vidíme, je to, že kolem nás furt slýcháme různé závazky, vidíme spoustu různých programů a plánů a technologií a konferencí a podobně, ale reálně se vlastně všechno děje strašně pomalu. V podstatě nám neustále ten vlak ujíždí dál a dál. Já jsem si dovolila tady udělat jenom takový menší přehled, co všechno řeší vědecké instituce mezinárodní, nebo takhle, já bych to úplně nenazývala přehledem, ale je to spíš jenom takový popíchnutí, jakými věcmi se zabývají vědci ve světě, co se týká právě výkonu veřejné správy a hodnocení klimatické politiky. Ať už se jedná třeba o způsoby měření aktivity výsledků klimatické politiky nebo vysvětlování, proč mají některé státy nebo některé konkrétní vlády nízké nebo naopak vysoké klimatické ambice, analýza mezinárodní klimatické spolupráce nebo třeba vyhodnocování výkonu veřejné správy v oblasti klimatu u sítí měst a podobně. To je opravdu jenom, já jsem tady dala pár takových příkladů a nejsem zdaleka odbornicí například na komparativní politologii nebo něco podobného, ale spíš jsem chtěla tím ukázat, že vlastně nic z toho v České republice nejedeme. Nikdo se tím u nás nezabývá. A další, co jsem si dovolila tady ještě ukázat, tak je problematika toho, která se neřeší tedy vlastně nejen u nás, ale v podstatě zatím ani příliš ve světě. A to je to, jakým způsobem zlepšit současné integrované modely hodnotící klimatickou politiku tak, aby mnohem líp reflektovaly skutečnou společnost, skutečnou sociální a politickou realitu. Jak vlastně to ukazuje, že asi možná spousta z vás ví, že třeba zprávy, hodnotící zprávy mezivládního panelu pro změnu klimatu IPCC jsou vlastně něčím pro nás trochu jako děsivé, ale zároveň jsou dost podhodnocené. Dá se říct, že kdybychom do toho započetli do těch všech věcí, které se hodnotí, právě i tu sociální a politickou realitu, tak bychom zjistili, že nás vlastně čeká budoucnost ještě mnohem horší než ty nejhorší scénáře, o jakých zatím vědci mluví. A to je právě proto, že my vlastně nepočítáme s tím, jak bude na oteplování reagovat naše společnost, jak na ně budou reagovat vlády, jakým způsobem ovlivní implementaci všech těch opatření, to, jakým způsobem se vlády rozhodují, mezi jakými různými rozhodnutími balancují a jaká potom bude následná společenská dynamika, která může způsobit to, že třeba i velmi potřebné opatření ty vlády zase sáhnou zpátky a rozhodnou se, že nebudou zkrátka uvádět do praxe. Takže tohle je spousta otázek, na které je potřeba
se začít mnohem moderně podobně zaměřovat. Jsou to otázky, na které často nachází odpověď právě politická ekonomie, která vlastně v Česku taky je spíš zdiskreditovaná tím naším bývalým režimem. Tak, jinak bych chtěla říct, že vlastně tady teď vyšla celkem nedávno studie v časopisu Nature, která právě říká, že je potřeba se inspirovat v politické ekonomii a ve způsobu, kterým politická ekonomie nám může předkládat odpovědi na tyto otázky. Takže vlastně ty integrované klimatické modely by byly mnohem užitečnější a mnohem líp by nám řekly, co se vlastně s tím klimatem bude dít, pokud by inkorporovaly právě i to, jakým způsobem se skutečně politici tedy rozhodují a jak potom ty opatření, které navrhují, dopadají na lidi. A vlastně bychom třeba i věděli, jestli například, jaký konkrétní opatření budou mít dopady socioekonomicky na různé skupiny, protože asi si všichni možná vzpomenete na to, jak třeba reagovali ve Francii obyvatelé na zvýšení daně na povolené hmoty. Vlastně to vyvolalo obrovské protesty těch takzvaných žlutých vest. A to samé se může týkat třeba opatření u nás v Česku, které můžou mít dopady například v podobě zvyšujících se cen energií, které nebudou řešeny a začne se vlastně některé věci se stane například ekonomicky nebo sociálně neúnosnými pro určité skupiny obyvatel. Bude to vyvolávat opět nějaké protesty, pnutí a zase ty emoce, které už tady taky byly zmiňované a následně potom odklon od klimatické politiky. Tak. Takže vlastně já se tady teď opět zase trošku rypnu do toho, čím se u nás vlastně zabývají vědecké instituce. V Česku je ta situace ještě něco v tomto ohledu horší právě než v zahraničí, kde my tady nejenom, že se příliš nevěnujeme té politické ekonomie, ale zároveň ani moc neřešíme nějaké politologické analýzy výkonu veřejné správy. Vlastně dosud by se dalo říct, že výkon veřejné správy v oblasti ochrany klimatu je zcela uniká jakékoliv pozornosti zdejších sociálních věd nebo politických věd. Nenašla jsem žádný výzkum, který by zatím zabýval. Já jsem jenom bych chtěla podotknout, že vlastně tuto rešerši jsem si dělala v rámci přípravy svého vlastního projektu, na který se aktuálně snažím sehnat financování. Takže vlastně my vidíme, že řeší se především problematika adaptací, dejme tomu teda i mitigací. Řeší se to, jakým způsobem tedy to klima už dopadá na ty obce nebo na krajinu, případně na lidi. Pak se samozřejmě hodně zkoumá vnímání veřejnosti po problematiky klimatu a těch opatření s tím spojených. To jsou většinou nějaká tedy veřejná nebo šetření, průzkumy veřejného mínění, nebo se často setkáváme s různými s psychosociálními výzkumy, které právě řeší třeba to, jakým způsobem se my vůbec o tom klimatu komunikovat, aby jsme moc nenaštvali a tak dál. No, ale nicméně existují tedy obrovské mezery v monitoringu, v analýze a v hodnocení a celkově ve výzkumu tedy té veřejné správy a jeho výkonu v oblasti ochrany klimatu. Zatím se dá říct, že ta analýza bývá většinou velmi nahodilá, nesystematická, nekoordinovaná a vnímají se ji v převážné většině u nás pouze neziskové organizace, případně některé odborné asociace. Já jsem si tady dovolila tedy poukázat na vlastně obrázku dvě takové hodnotící zprávy, které jsme vydávali v klimatické koalici ve spolupráci s dalšími neziskovými organizacemi. Zároveň musím říct, že vlastně o ty výsledky ani nebyl příliš velký mediální zájem, ačkoliv je to vlastně všechno poměrně dost alarmující, když vidíme, jakým způsobem ta naše veřejná správa koná. A
No a další samozřejmě, čemu taky by se měly vědecké instituce v Česku věnovat, tak je právě třeba to, jak ta opatření, které ta veřejná správa připravuje, nebo buď připravuje, nebo nepřipravuje, nebo různě pomalým či rychlým způsobem, budou ještě navíc dopadat na právě některé zranitelné skupiny obyvatel. Takže například třeba, jakým způsobem se u nás připravujeme na spravedlivou transformaci tak, aby byla skutečně spravedlivá. Zatím jsem si ještě nevšimla, že by se jakýkoliv odborník či odbornice v Česku věnovala odborným způsobem spravedlivé transformaci u nás právě z toho sociálního hlediska. A opět tedy, když potom se schání třeba odborníci do různých panelů a pracovních skupin a podobně, tak tam opět se horko těžko schání lidi především z neziskovek a nejsou to tedy lidi, kteří by měli za sebou ten backup té akademické afiliace. Takže to, co potom u nás vlastně vidíme, je, že se vlastně často k těm věcem vyjadřují lidé, o kterých si myslíme, že jsou tady odborníci na klima, a většinou jsou to klimatologové nebo nějací jiní přírodovědci a přírodovědkyně, které vlastně mají tedy tu autoritu díky tomu, že rozumí tedy tomu klimatu, ale oni rozumí vlastně té atmosféře, že tomu, jakým způsobem funguje vlastně ta přírodovědná stránka ochrany, tedy změny klimatu, ale už příliš nerozumí tomu, jakým způsobem to přetavovat do politiky a vlastně potom se často třeba vyjadřují k tomu, co se děje na té společenské sféře, a dost často to dezinterpretují. Takže máme tady příklady třeba právě vyložení českých klimatologů, kteří například delegitimizují činnost právě těch aktivistů. A aktivisti zase naopak často bývají ti jediní, kteří se snaží u nás absolvující vlastně roli sociálně vědních odborných institucí suplovat a přinášet ty vědecké výsledky. Jo, ať už jsou to třeba, já nevím, mluvíte s nimi, kteří pořádají různé odborné přednášky pro veřejnost, nebo ať už je to třeba právě ta klimatická koalice. A vůbec je tady zkrátka poměrně široký spektrum těchto organizací. Ale vlastně oni nemají tu autoritu těch vědeckých institucí a dost často právě dostávají nálepku aktivisti. A protože to jsou aktivisti, tak nebudeme poslouchat, ale je to prostě blbost to, co říkají, i kdyby prostě se opírali o ty nejlepší vědecké výsledky ze zahraničí. Tak. A takže vlastně tenhle ten příspěvek je takový apel na to, abychom řešili tu transformaci zelenou mnohem interdisciplinárně a především, aby se do ní čím dál tím víc zapojovaly právě i sociální vědy, ale také, teď jsem se tady trošičku ztratila, ale už budu se vlastně končit, takže když mám minutu jednu, jo, už jsem to překročila dokonce. Protože zkrátka těch věcí, které by se daly zkoumat, tak je strašně moc. A jsou to především právě ty bariéry nebo ty různé faktory, které buď stojí na cestě, anebo naopak by umožňovaly, aby ta veřejná správa fungovala mnohem líp. Ty bariéry je potřeba identifikovat a odstranit. Ty bariéry jsou opravdu různé, můžou být politicko-ekonomického charakteru, institucionálního, třeba to, že by se tady taky hodně mluvilo, rezortismus například, sociokulturní, to, že u nás nemáme kulturu komunikace veřejné správy s občanskou společností, že u nás do dneška nefunguje participace a podobně. Tak. No a tohle už asi nebudu komentovat, jenom jsem chtěla říct, že v zahraničí jsou na tom s tímto výzkumem mnohem lépe a jsou mnoho kroků dál. Tak, děkuji. Děkuji, bohužel přes nás tlačí, takže nemůžeme otevřít diskuzi, byť určitě by byla zajímavá, samotnou by mě zajímala, ale považuji tenhle příspěvek za velice dobrý. Právě vstup do naší druhé části, právě do té panelové diskuze, kde předpokládáme, že se zástupci samospráv a veřejné správy lidé aktivní ve veřejné správě, v samosprávě i v té státní správě budou zabývat otázkami, co má státní správa dělat pro Green Deal, pro klimatickou změnu.
Tak a máme tady poslední příspěvek. Možná jste si všimli, že jsme tady včera trošku bojovali jaksi s genderovou nerovnováhou. Zařešili a nakonec role žen ve výzkumu jsme neotevřeli toto téma, tak jsem ráda, že dneska jsme na tom mnohem lépe a nejenom jaksi fyzicky, ale máme tady i příspěvek k tomu. Změna klimatu, udržitelný rozvoj, jak už tady zaznívá, není jenom přírodovědný problém, není jenom ekonomický problém, je i sociální problém a genderové a další otázky rozhodně k němu patří. Takže já vítám paní Jelinkovou a rovnou ji předávám slovo. Děkuji, dobré odpoledne. Já jsem Petra Jelinková a jsem z otevřené společnosti, která je součástí sítě Česká ženská lobby. Česká ženská lobby sdružuje 630 organizací, které hájí ženská práva. A může se zdát, že k ekologii máme poměrně daleko, ale není tomu tak. A hlavně poslední době v našich členských organizacích začaly zaznívat časté dotazy na to, jak je to se změnou klimatu, co můžeme dělat, jakým způsobem se zapojovat. Takže jsme se začali tomuto tématu trochu věnovat. Ale v tuto chvíli na to nemáme vlastně oficiální projekt, chybí nám spousta dat a výzkumů, takže navážu na to, co říkala moje předřečnice, v tomto směru by nám určitě pomohlo, kdyby těch výzkumů přibylo a kdyby to bylo téma, které bude mnohem častěji zmiňované. Já se tady chci zastavit u termínu klimatická spravedlnost, respektive klimatická nespravedlnost, což je věc, která v české debatě nejčastěji zaznívá ve spojitosti s neziskovým sektorem a s grassrootovým hnutím. Přitom je to věc, která je to koncept, který je velmi dobře zmapovaný a objevuje se v dokumentech mezinárodních i evropských institucí. A když se chceme bavit o tom, co to vlastně znamená, ta klimatická spravedlnost, tak se musíme zodpovědět pár otázek. Kdo nejvíc způsobuje klimatickou krizi, kdo má největší podíl na jejím vzniku, kdo na ní vydělává a kdo se jak vyrovnává s následky, protože některé skupiny je snáší hůře, některé se s nimi můžou vyrovnat jednodušeji. A tady jsem vybrala definici, kterou použil Evropský hospodářský a sociální výbor před několika lety. A zmiňuje, že právě změna klimatu není jenom vyloženě ekologická otázka, ale má silnou politickou a etickou rovinu. A ten problém je v tom, že dopady změny klimatu se nejčastěji projevují těch nejzranitelnějších a už tak velmi ohrožených skupin, které přitom ale k té krizi samotné přispívají nejméně. Ale tím, že ty dopady těžko snášejí a těžko se s nimi můžou vyrovnávat, tak se jejich situace ještě víc zhoršuje. Takže se dostáváme do takového začerveného kruhu. Jak se ta klimatická nerovnost projevuje? Je to na různých rovinách. Já jsem tady trošku expresivně nazvala sever proti jihu. Je to otázka globálního severu, který více znečišťuje, více těží z výhod industrializace. A pak je tady ten globální jih, který naopak více trpí následky a těch výhod průmyslového rozvoje z těch se těší mnohem méně. Pak je samozřejmě velký rozdíl mezi městskými a venkovskými oblastmi a je potřeba na to myslet, protože mají svoje specifika a určitě teď asi není čas zabíhat do detailů, ale v těch dokumentech, které vám potom můžu doporučit k dalšímu čtení, určitě k tomu spoustu zdrojů najdete. Jak jsem zmínila, nejvíc se dotýkají dopady změny klimatu těch nejchudších skupin obyvatel. A s tím souvisí i to, že podle odhadu OSN až 70% z toho obrovského počtu lidí žijících v chudobě tvoří ženy. Potom ty silné dopady této nespravedlnosti se projevují u dalších zranitelných skupin, což může být z hlediska věku, u starších lidí nebo naopak u dětí. Lidi, kteří mají zdravotní problémy, nebo mají nějaké zdravotní postižení nebo znevýhodnění. A pak jsou to také lidé, kteří jsou v migraci nebo vysídlení a lidé s nízkou gramotností a příslušníci nebo příslušníci různých menšin. A specificky bych se tady chtěla věnovat
tomu, jak změna klimatu hůře dopadá na ženy. Najdeme k tomu spoustu zdrojů třeba v evropských dokumentech, jak jsem zmínila, a mluví se o tom, že ženy a muži pociťují dopady klimatické změny rozdílně, což je dané tím, že vlastně mají různé postavení ve společnosti, různý přístup ke zdrojům, vzdělávání, pracovním příležitostem a spoustu dalších oblastí. Často se projevují v této oblasti i různé společenské a kulturní normy. Já se za chvíli dostanu k nějakým příkladům. A tady mám pár věcí, které jsou, i když se to nemusí na první pohled zdát, tak jsou velmi silně spjaté s tou klimatickou nespravedlností a s jejím genderovým a společenským rozměrem. Jak jsem zmínila, když se vlastně zhoršuje situace těch skupin, které už mají společensky horší postavení, tak se tím můžou prohlubovat společenské nerovnosti, včetně těch genderových. Můžou se zhoršovat případy diskriminace. Častým projevem je ohrožení zdraví těch zranitelných skupin. Nedostatek potravin nebo vody, hrozba ztráty obživy, případně horší pracovní podmínky. My si často v tomto směru představujeme, že je to něco, co se týká rozvojového světa, že se to týká toho globálního jihu, kde prostě vlivem například sucha nebo naopak záplav lidé přijdou o možnost zemědělské práce. Ale ty horší podmínky se týkají i západního světa i přímo u nás, když uvedu příklad třeba související s adaptací na městech. Když si představíte situaci, jak to vypadá pro seniory, seniorky nebo nemocné lidi v době největšího horka a sucha v létě, tak vlastně kromě toho, že oni jsou ohroženi na zdraví, že potřebují mnohem větší péči, tak to znamená mnohem větší zátěž i pro ty lidi, co pracují v tom pečovatelském sektoru. Nejenom v sociální péči, ale ve zdravotnictví a všech těchto souvisejících oborech. A to jsou velmi často právě ženy, takže tím se vlastně ještě zase komplikují jejich pracovní podmínky, často jsou to podfinancované oblasti a zase tam dopadá tenhle řetězec těch horších následků. Takže mám tady i tu krizi péče. Potom hlavně z toho globálního hlediska je to riziko migrace nebo vysídlení, ale zároveň taky čím dál více budeme i v Evropě setkávat s tím, že některá místa budou hůře obyvatelná nebo více postižená různými dopady extrémního počasí nebo sucha, záplav a podobně. Zase z toho mezinárodního hlediska velmi často se zvyšuje riziko konfliktů i válečných konfliktů, obchodování s lidmi, sexuální vykořisťování. Velkým problémem je ta vzrůstající chudoba, to už jsem také naznačila, a celkově horší přístup k různým službám a infrastruktuře. A obrovským problémem je taky zhoršování násilí, včetně domácího násilí. A zase možná máme tendenci si myslet, že je to věc, která se naší země až tolik netýká. Ale ukazuje se, že to není opravdu jenom problém toho globálního jihu, kde typický příklad jsou ženy, které musí obstarávat vodu a musí chodit do velké vzdálenosti, protože kvůli suchu ubývají zdroje vody, tak jsou více vystavené nějakému riziku napadení během této cesty. Zároveň se ale velmi zvyšuje napětí v domácnostech vlivem toho nedostatku chudoby a podobně. Takže se zvyšuje i to riziko nějakého stresu a zhoršení domácího násilí. A tento princip, který může být viditelný v těch oblastech, kde ta situace je opravdu vážná, tak ale se projevuje i v západním světě. Například u všech událostí typu hurikány, záplavy a podobně je doloženo, že se vždycky o desítky procent zvýší případy domácího násilí nebo eskalují ty situace, kde už k tomu docházelo. A mimochodem i u covidové pandemie, která je samozřejmě tedy jiného původu, ale i tady se projevuje, že v každé kritické situaci se to násilí značně zvyšuje. Teď se podívám ještě na pár věcí, které se týkají specificky České republiky. My celkově máme problém v tom, že máme velmi málo žen v rozhodovacích pozicích
A je tady celkově velmi malé povědomí o tom, že právě tyto oblasti jako klima, energetika, doprava, zemědělství, že mají i tady tuhle silnou genderovou dominanci. Velkým problémem je ohrožení chudobou. Asi 10 českých domácností je ohroženo příjmovou chudobou. A mezi nimi silně převažují ženy mezi těmi lidmi, co jsou ohrožení. Zejména jsou to seniorky, samostatně žijící ženy, matky, samoživitelky. A přestože tohle je trend, který sledujeme ve všech evropských zemích, tak v Česku je to výrazně větší a u důchodky například je to riziko chudoby vlastně asi 3/4 oproti mužům. Tam je to opravdu hodně. A s tím souvisí právě i energetická chudoba, tedy problém toho, že lidé nemají dostatek prostředků nebo dostatečnou kvalitu energií, přístupu k vytápění, ochlazování nebo energií přípravy potravin a podobně. A i tenhle počet se lidí ohrožených energetickou chudobou se u nás zvyšuje a opět platí, že mnohem častěji jsou to ženy nebo jiné ohrožené skupiny. Tady je pár takových dramatických příkladů ze světa. Já to jenom rychle proletím. Takový kontrast se pěkně ukazuje na tom, že v Africe přes 90% základních potravin zemědělství produkují ženy, ale vlastně jen 1% orné půdy. Takže tam je vidět ta obrovská disproporce, kdy je vlastně velmi těžké rozhodovat o té půdě, kde jenom vykonávají práce pro někoho jiného. Další alarmující číslo je, že ženy a děti jsou ohrožené 14x více smrtí při přírodních katastrofách. Vůbec nechci popírat, že existují i nějaké biologické rozdíly mezi muži a ženami, samozřejmě to tak je, ale velice často k tomu přispívají různé společenské normy. A je například prokázáno, že jedním z největších problémů při záplavách je to, že v mnoha zemích ženy nemůžou navštěvovat kurzy plavání, nebo jsou celkově velmi málo vzdělávané. Takže jim chybí i tyhle schopnosti, aby se mohly zachránit. Ale aby to nebylo jenom negativní, tak ženy nejsou jenom oběťmi, ale i mocnými hybatelkami změny při sestavování mitigačních a adaptačních strategií. To cituju ze zprávy Evropského parlamentu ke klimatické spravedlnosti a genderové rovnosti. Takže je v našem zájmu ženy co nejvíce zapojovat do rozhodování a to, aby participovaly na tvorbě politik. A co s tím můžeme dělat? Důležitá je, že ta spravedlivá klimatická politika zlepší tuto genderovou a společenskou rovnost a obráceně. Takže si myslím, že je hrozně důležité budovat toho spojenectví. A nejenom vzdělávat lidi pracující třeba v těch sociálních oborech a zdravotnictví o problémech udržitelnosti, ale i naopak do ekologie a dalších oborů vnášet tady to povědomí o těch společenských dopadech. A já se bojím, že už dochází hodně čas, takže to velmi rychle tady projdu, co jsou ty věci, které můžou pomoct. Je to genderový mainstreaming, což je vlastně zohledňování specifik a potřeb, jaké mají ženy a ty zranitelné skupiny ve společnosti. A velmi často k tomu pomůže prostě takový selský rozum zamyslet se, co můžu dělat pro to, aby například ze změn v dopravě ve městě nebo při budování parku a městské zóně, aby se profitovaly všechny skupiny obyvatelstva. V souvislosti s Evropskou zelenou dohodou naprosto zásadní problémová věc je, že potřebujeme genderové rozpočtování a daní, které se teď bude objevovat. Ale problém je, že máme velmi málo dat, máme velmi málo mechanismů hodnocení a v tomhle je obrovská mezera. Ve zdrojích potom tam mám článek, který vyšel na serveru Heinrichova Stiftung, kde je právě věnovaná velká kapitola tomu genderovému rozpočtování a daní. Vyhodnocování, analyzování rizik, spravedlivá transformace v tom nejširším smyslu, to znamená zajišťování toho, aby ty dopady spravedlivé transformace, jak říkala Míša Pixová přede mnou, byly opravdu spravedlivé.
rozvoj komunitní energetiky, posilování sektoru péče a osvěta a vzdělávání jsou základ všeho. A také bych se chtěla připojit k tomu, že nejde jenom o děti, ale vlastně o celou společnost a o mezioborovou spolupráci. Tady ty zdroje vám potom ráda poskytnu a abychom před kávou se naladili na takovou lehčí notu. Já doufám, že už se nikde nebudu setkávat s tvrzením, že muži jsou z Marsu a ženy z Venuše. A byla bych ráda, kdybychom víc mluvili o tom, že ženy a muži jsou ze Země a že za ně neseme sdílenou odpovědnost. Děkuji. Já moc děkuji paní Jelínkové, děkuji všem dnešním přednášejícím. Já myslím, že mohu za sebe a snad i za celý organizační tým říct, že jsme během dnešního dopoledne dostali spoustu podnětů k tomu, čím se zabývat v příštím ročníku konference, jak ten program obohatit dál, aby byl vyrovnaný a zajímavý a reflektoval veškeré aspekty udržitelného rozvoje a problému, kterým se zabýváme. Nebudu vás již dále zdržovat, pozývám vás teď na kávu, sejdeme se tady za 20 minut, tedy v 11:30 a budeme se těšit na panelovou diskuzi ohledně otázek zelené dohody pro Evropu a její a úlohy měst a vůbec sídel našich při její implementaci. Děkuji vám za pozornost.